Představím vám nejdřív tým, který bude dneska vystupovat. Bude to prezentace projektu týkajících se vysoce výkonných výpočtů. Takže prvním speakerem bude Dan Langer, což je můj doktorant a současně pracovník VZLU a jeho spolupracovník v Louisiana State University na Skype, z toho slyšeli, takže ten bude povídat přes Skype. Potom vystoupí Tomáš Oberhuber, který je z Jederky a ten bude povídat něco o svých zkušenostech z vysoce výkonných výpočty na GPU architekturách. Já k tomu potom ještě zastoupení Ivana Šimečka prokomentuju několik slajdů, který mi prezentuje tu svoji část, která je teda na FITu. A potom kolega Viktor Chudoba z fyzikálního z fyzikálního ústavu Akademie České republiky, který tu sérii těch vystoupení završí s mým vystoupením o výpočtech na fyzikálních klidech. Takže doufám, že se vyjdeme zhruba do těch 90 minut s tím, že to bude teda posloupnost nebo teda sekvence několika vystoupení a tímto předávám tedy slovo Danovi, aby se ujal první části. Takže díky, doufám, že mě slyšíte. Já se teda jmenuji Daniel Langer a jsem tady z FITu, plus, jak říkal Pavel, tak zároveň působím i ve výzkumném a zkušebním leteckém ústavu, který je tady v Praze v Letňanech. A budu tady chvíli říkat něco o superpočítačích, o tom, co to obnáší na takových superpočítačích něco spočítat a plus představím nějakou práci, kterou my děláme v souvislosti teda s vysoce výkonnými výpočty. A takže hned na začátek tady mám nějaké srovnání pro představu dvou superpočítačů se svým notebookem. Takže jenom, abyste si udělali obrázek, že ty parametry u superpočítačů jsou někde úplně jinde, než vlastně parametry zařízení, se kterými se setkáváme běžně. Ten první sloupeček, ten Titan, tak to je v dnešní době nejvýkonnější superpočítač na světě. A ten Hopper, ten druhý sloupeček, to je nejvýkonnější superpočítač, na který máme my přístup, tady náš tým, právě díky spolupráci s Louisianskou státní univerzitou. Takže těch pár prvních parametrů, to jsou de facto nějaká čísla související s hardwarem. Zajímavější je srovnání výkonu. Ten výkon výpočetní se u superpočítačů udává v takzvaných flopsech, což je počet operací s plovoucí řádovou čárkou za vteřinu. Takže tady ta čísla jsou v gigaflopsech, takže v milionech, miliardách, pardon. Zajímavé je taky srovnání například ceny, to se mi teda nepodařilo zjistit u toho Hopru, ale ty ceny jsou zase astronomické a ono nejenom, že ten superpočítač je potřeba koupit, ale ono je ho potřeba potom i živit, a takže zase tam mám příkon v kilowatech, takže vidět, že ty superpočítače, ty příkony už mají potom v megawatech. Dokonce, proč tam je škrtlých těch 30 megawatt, to je z toho důvodu, že ten superpočítač Titan je z velké části tvořen GPU kartami, GPU akcelerátory. A kdybychom chtěli ten výkon 20 petaflops docílit pouze pomocí CPU jader, tak by právě ten příkon energetický vzrostl na 30 MW. Takže to je skoro čtyřnásobně. Takže to je důvod, proč se třeba v dnešní době hodně využívají ta GPUčka. A pak jsem tam ještě vyčíslil něco jako účinnost, což je vlastně výpočetní výkon, který připadá na 1 kW energetického příkonu. A tady zase třeba vidíte, že i když notebook je zařízení, které je prakticky optimalizované na poměr co nejvyšší výkon při co nejmenší spotřebě, tak i tady tu účinnost ty superpočítače mají výrazně vyšší. A speciálně teda ten Titan, kde to je potom dáno těmi GPUčky. Pokud byste měli zájem sledovat nějaké trendy v superpočítačích, tak existuje stránka top500.org, kde dvakrát do roka je aktualizován žebříček nejvýkonnějších superpočítačů, 500 nejvýkonnějších superpočítačů na světě. Tady je poslední žebříček, je z loňského listopadu, takže tam na té levé části je vidět 5 nejvýkonnějších superpočítačů světa. Plus si tam můžete vidět různé statistiky, například ta horní, tam zase vidět, že z těch 500 nejvýkonnějších superpočítačů prakticky všechny, nebo skoro všechny, se nacházejí v 6 zemích, to je Spojené státy, Čína, Japonsko a v Evropě to pak je Francie, Anglie a
a Německo. A ten zbytek už jsou takové nějaké drobky spíš. A ten spodní obrázek zase je vidět, že superpočítače jsou doménou Linuxu a případně Unixu. A to jsou prakticky všechny operační systémy, se kterými se tam dá setkat. Takže co si vůbec pod takovým superpočítačem představit? Z uživatelského pohledu se dá říct, že to je nějaký svazek v uvozovkách obyčejných počítačů, které jsou propojeny po síti. Těm počítačům jednotlivým se říká výpočetní uzly. Ke všemu je připojen nějaký sdílený souborový prostor, souborový systém a celé to zastřešuje jakési běhové prostředí, které slouží uživatelům pro spouštění těch velkých paralelních úloh. A ty výpočetní uzly, je to opravdu de facto obyčejný počítač, který má základní desku, je tam jeden nebo více v dnešní době vícejádrových procesorů, je tam nějaká sdílená fyzická paměť a plus zase v dnešní době už, ať už třeba jenom některé výpočetní uzly, nebo třeba u toho Titána dokonce všechny výpočetní uzly mají hodně výkonný GPU akcelerátor. V čem se to liší od nějakého obyčejného počítače, který máme třeba každý doma nebo na stole, tak jsou tam sdílené diskové prostory. Pravděpodobně tam nenajdete vůbec žádný lokální hard disk, zase z důvody úspory energie. Používá se serverový hardware, většinou to bývají rackové nebo bladeové servery. A ještě ty výpočetní uzly jsou propojovány pomocí speciálních sítí s co nejnižší latencí a s co nejvyšší propustností. A taky tam jsou různé topologie. Kdo z vás absolvoval pary, tak ví, o čem je řeč. Ten Titán, myslím, že používá 3D toroid, jakožto topologii té propojovací sítě. Tak a co to obnáší, když chceme na takovém superpočítači něco spočítat? Tak první věc je ta, že ten superpočítač se nachází pravděpodobně někde úplně jinde než my, takže je prostě potřeba se k němu nějak připojit. Prakticky můžeme zapomenout na grafiku, na vzdálené plochy, na nějaké ikony a na myši. Výhradně se tam připojuje pomocí příkazové řádky přes protokol SSH nejčastěji. Jak už jsem říkal, jsou tam Unixové operační systémy, zase nejčastěji ten Linux. Komfortní programy typu souborových manažerů nebo vývojových prostředí tam prostě nenajdete. To znamená, je dobré potom znát takové ty úplně nejzákladnější Linuxové, Unixové programky, některé, které třeba hodně často člověk využije, jsem tady vypsal. Co může být poněkud nepříjemné, že když ten počítač se nachází třeba v Americe, tak už je poměrně znatelná síťová latence. To znamená, když prostě já zmáčku klávesu, tak ta reakce na tu klávesu se mi může jaksi nastat už za nějakou znatelnou dobu, takže zase to může být potom nějak omezovat tu práci se superpočítačem. A ještě, jelikož ten superpočítač využívá najednou hodně uživatelů, tak jako, oni se nemohou přímo přihlašovat na ty výpočetní uzly, protože kdyby každý se připojil na výpočetní uzly a něco tam začal spouštět, no pardon, se připojí na Skype a kvůli kolegovi z LSU, tak protože kdyby každý se začal cokoliv spouštět na těch výpočetních uzlech, tak by tam vznikl strašný chaos. Takže ten superpočítač má nebo mívá ještě takzvané speciální přihlašovací uzly, na které se uživatelé přihlašují a na těch přihlašovacích uzlech je nějaké prostředí pro spouštění úloh, což ukážu za chvilku. Takže tady je nějaký typický postup při spouštění konkrétní úlohy. Já tady předpokládám, že mám nějaký zdrojový kód, který jsem si vyvinul někde u sebe na lokálu, takže prostě nejdřív ho musím na superpočítač nahrát. Poté si tam nastavím softwarové prostředí, to znamená, jaký chci použít překladač, případně nějaké knihovny. A poté teda přeložím kód, případně nahraju vstupní data, spustím úlohu, jak to ukážu za chviličku, a potom si stáhnu nějaké výsledky. Takže tady to mám vysloveně ukázáno pomocí jednotlivých příkazů, jak to může vypadat. Používám tady nějakou aplikaci nazvanou Paraperm, to je paralelní generování velkých náhodných permutací. Tato aplikace je postavená na paralelním programovacím modelu MPI. Možná asi někdo z vás ví, co to znamená. MPI funguje tak, že úloha se rozdělí na velký počet nebo na nějaký počet konkrétních nezávislých procesů. Každý ten proces má svoji lokální paměť
a ty procesy mezi sebou komunikují výhradně zasíláním zpráv. A já tady tuhle aplikaci vyvíjím na notebooku, jelikož mám notebook s operačním systémem Windows, ale nedokážu si moc představit vyvíjet něco ve Windows speciálně pro superpočítače, tak tam mám ještě Linuxovou virtuální mašinu, takže vlastně tady úplně nahoře já jsem přihlášen přes protokol SSH, přes programek PuTTY na tu svoji virtuální mašinu. Tam mám nějaký zdrojový kód, takže ten si jednoduše udělám z toho archív a nahraju ho, nakopíruju ho na superpočítač. V tomto případě tady v té ukázce používám ten superpočítač Hopper, o kterém jsem tam mluvil dříve. Poté, co tam nakopíruju kód, tak se tam sám přihlásím a kód tam rozbalím, a to není nic tak moc zajímavého. A teď mám tam zdrojový kód, tak na tom superpočítači ho potřebuju přeložit. Existuje tam takové speciální softwarové prostředí, kterým si mohu volit různé kompilátory a různé knihovny, které chci použít. Například na tom Hopperu konkrétně je k dispozici 5 různých kompilátorů C++. Je to myslím GNU, Cray, Intel, Pascal a PGI. Takže tady třeba tím prvním příkazem si zvolím ten kompilátor GNU, že chci použít. A ještě tady tím dalším příkazem si ještě zvolím, že chci využívat knihovnu Boost, což je jakási C++ knihovna, kterou používám v tom svém kódu. Takže poté už mohu spustit vlastní překlad pomocí příkazku make a na konci vidím, že dostanu spustitelný soubor s názvem Paraperm. A teď teda je otázkou, jak ten soubor spustit, jak ten program spustit. První věc je ta, že já se nacházím na tom přihlašovacím uzlu, nikoliv na výpočetním, takže ho nemohu spouštět takhle přímo tím příkazem paraperm, jako bych to spouštěl někde na lokále. Další věc je ta, že kdo z vás zná MPI, tak ví, že existují většinou programky, se jmenují MPI run nebo MPI exec, kterými se právě spouští ty MPI úlohy. Tady je jakési prostředí výrobce Cray, který vyrobil ten superpočítač Hopper, takže tady prostě tomu MPI runu se říká APRun z nějakého důvodu. Ale i když já jakoby provedu tady ten příkaz APRun a chci spustit tu svoji úlohu na 1024 jádrech, tak ono mi to nevyhodí žádnou chybu, ale zároveň ono to nic neudělá, ono to tu úlohu nespustí. A ten důvod, proč to nelze spouštět takhle snadno, je ten, že jak už jsem říkal, ten superpočítač používá strašně moc uživatelů najednou, a kdyby všichni si mohli ty úlohy spouštět přímo, tak by pravděpodobně došlo hodně brzo k tomu, že by tam bylo mnohem, mnohem víc procesů, než kolik ten superpočítač má jader, takže by ten systém byl přesycen. Takže z toho důvodu tam existuje jakýsi systém pro spouštění úloh. Tomu systému se říká Portable Batch System, neboli PBS. Existují i jiné systémy, ale ta PBS je taková, řekl bych, jako nejstandardnější, nebo aspoň na všechny superpočítače, se kterými jsem se setkal osobně, tak tam ta PBS byla. A ten systém funguje tak, že on jakoby si převezme nějaké údaje o té úloze, kterou chce uživatel spustit, ale nespustí ji úplně přímo, ale zařadí do nějaké fronty a tu úlohu spustí až v momentě, když jsou k dispozici zdroje, která ta úloha potřebuje. A zase tady mám ukázku, jak ten skript vypadá pro tu moji úlohu, pro ten paraperm. Jednak v tom systému bývá více těch front, takže ten první parametr, ten Q, říká, do které fronty chci tu úlohu zařadit. A pak jsou ty dva nejdůležitější parametry, ta pomlčka L, kde musím říct, kolik procesorů chci využít, na kolika procesorech chci tu úlohu spustit, a musím tam určit nějaký čas, který si myslím, že mi tak ta úloha zabere. Takže tady říkám, že ten čas by se měl vejít do 30 vteřin. A ty další parametry nejsou moc důležité, možná to malé M-ko, to mi říká, že, nebo tím říkám systému, že chci, aby mi přišel e-mail, když ta úloha byla spuštěna, když byla ukončena, nebo když byla ukončena násilím. Takže takhle vypadá ten skript, a dole potom v tom skriptu jsou příkazy pro to vlastní spuštění té úlohy, takže jinak si tam nastavím nějaký pracovní adresář a pak už tam je příkaz toho APRunu, kde si můžete představit MPI run, kdo zná MPI. A
ten skript tomu systému podsunu příkazem QSAP, který je tam na té příkazové řádce, a v momentě, když to udělám, tak se v klidu můžu z toho superpočítače odhlásit, protože teď prostě musím počkat, až mi přijde e-mail s notifikací, že ta úloha byla dokončena. Takže tady, když teda mi ten e-mail už konečně přišel, tak se zase znova přihlásím na superpočítač, na toho Hopra, a vidím, že mi tam vznikl nějaký soubor paraperem.o a nějaké číslo, což je identifikátor té úlohy. A v tomhle souboru je vlastně obsah výstupního proudu té aplikace, vlastně terminálový výstup. Takže tady na těch prvních čtyřech řádcích jsou nějaké výpisy, které ten můj program vypisuje. Prostě to je nějaké časové měření různých fází algoritmu. A plus tam ty další řádky, to tam vloží ta PBSka, dá tam nějaké užitečné informace. Například tady níže vpravo je vidět, že já jsem požadoval 30 vteřin na spuštění a ta úloha běžela 21 vteřin, takže tam byla nějaká ještě rezerva. Tak. Takže takhle vypadá to, když chci nějak jednoduše něco spočítat na superpočítači, ale já jsem nějak mlčky předpokládal ještě to, že mám na ten superpočítač přístup, ale ono mít přístup na superpočítač v Americe, který má třeba 100 000 jader, není prostě úplná samozřejmost, takže ono to funguje tak, že alespoň pokud ty superpočítače jsou financovány z veřejných zdrojů, tak většinou je vypisována grantová soutěž o procesorové hodiny, a do té grantové soutěže se dá přihlásit a pokud ta přihláška uspěje, tak dostanete přístup a dostanete nějaký fond těch procesorových hodin. Háček je v tom, že ty soutěže bývají často lokální, to znamená, bývají často jenom, fungují jenom v rámci zemí, kde ten superpočítač je, takže já si například za ČVUT nemůžu podat přihlášku na superpočítač v Americe, takže pokud teda vyplývá z toho to, že pokud chcete počítat na hodně velkých superpočítačích, tak musíte mít nějakou dobrou zahraniční spolupráci. V našem případě je ta spolupráce s katedrou fyziky Louisianské státní univerzity, a za kterou bude za chvíli mluvit Tomáš Dietrich přes Skype. A tady mám ukázku takové přihlášky nebo takové grantové soutěže, která je vypsána teď v České republice. Je to na superpočítač, který se staví v Ostravě. V rámci letošního roku zatím funguje pouze v omezené míře, říkají tomu malý klastr. Ten malý klastr má 3200 jader a 4 GB paměti na jedno jádro, což je poměrně hodně velká hodnota. A soutěží se o 4¾ milionu těch procesorových hodin. Tady v tom zakroužkovaném druhém odstavečku je vidět, co jsem říkal, že do té soutěže se mohou přihlásit pouze zaměstnanci českých univerzit nebo výzkumných institucí případně osoby, které se podílí na řešení nějakých českých výzkumných projektů. A přihláška je v anglickém jazyce. Pokud byste třeba tam měli zájem nějaké hodiny vysoutěžit, tak musíte být rychlí, protože ta soutěž končí dneska, jak je tam vidět, není tam čas, ale předpokládám teda, že je to do půlnoci. Tak a takhle potom vypadá ta konkrétní přihláška. Zase pro zajímavost, tohle je výřez nějakého dokumentu Wordovského, který má mít rozsah cca 5 stránek a je tam potřeba vyplnit všechny tyhle položky, kde důležité je teda, že musíte popsat svůj výzkum, co děláte, co chcete docílit, případně nějaký význam pro společnost nebo pro vědeckou komunitu. A pak je potřeba popsat, taky to funguje tak, že pokud chcete mít přístup na hodně velký počítač, tak musíte doložit, že váš kód, který tam poběží, že prostě bude efektivní. Protože pokud někdo postaví hodně velký počítač, tak nechce, aby mu tam běžely nějaké špatné a neefektivní kódy. Takže musíte popsat, jaký máte kód, jakou máte paralizaci, jak vám to škáluje třeba na nějakých menších systémech, kde už to musíte mít ověřené. A plus je potřeba tam potom zdůvodnit ten fond procesorových hodin, to znamená, jak jste k tomu číslu přišli a co s tím budete dělat. A tady mám jenom takovou poznámku, to, že když ta přihláška uspěje, tak dostanete jenom nějaký omezený fond procesorových hodin, je strašně důležitá věc. A je to důležitá věc, protože prostě si musíte opravdu hodně dobře rozmyslet, co tam chcete počítat. A hlavně, když tam spustíte nějakou úlohu, tak musíte mít prakticky 100% jistotu, že ta úloha skončí a že skončí v pořádku a že neskončí s chybou,
že tam není chyba někde v kódu a že tam není chyba někde v úvaze, nebo že ta data, která dostanete, že jsou prostě, že budou dobrá. A ještě jedna taková věc tady k tomu, která s tímto souvisí, je, že jak jsem ukazoval v tom skriptíku pro ten systém PBS, tak vy tam musíte odhadovat čas, jak dlouho ta úloha poběží. A ten odhad je poměrně důležitý, protože když tam dáte moc velké číslo, nějakou rezervu, tak ta úloha se spustí, jako dostane malou prioritu. Čím je větší ten čas, tím obecně bude menší priorita pro tu úlohu, takže ona bude spuštěna později, co budete díl čekat. Takže jako je tendence dávat tam kratší čas, ale zase na druhou stranu, když to přeženete a dáte tam moc krátký čas, tak ta úloha nestačí za ten čas doběhnout a ten systém vám ji sestřelí naprosto nemilosrdně. Takže zase je tam potřeba mít nějaké zkušenosti s tím, jak se ta vaše úloha chová, jak se chová ten systém a prostě dáte nějakou takovou rozumnou hodnotu. Tak a teď bych ještě teda představil, nebo aspoň ve stručnosti, nějaké problémy, které řešíme právě v souvislosti s výpočty na superpočítačích. Jak už jsem říkal, že máme spolupráci s katedrou fyziky Louisianské státní univerzity, tak ti fyzici mají jakousi aplikaci, která počítá nějaké fyzikální vlastnosti jader. A ta aplikace běží ve dvou fázích. V první fázi se konstruuje matice, a v druhé, která ta matice reprezentuje ten fyzikální problém. A v druhé fázi se u té matice hledají vlastní čísla a vlastní vektory. A zase ta čísla a vektory ty potom reprezentují nějaké fyzikální charakteristiky těch jader. A kdo z vás měl lineární algebru, tak ví, že matice je nějaká tabulka, dvojrozměrná tabulka čísel a dají se s ní provádět nějaké operace. Takže hledání vlastních čísel a vlastních vektorů je hledání čísel a vektorů, které splňují tamhle tu rovnici vpravo. A co je takový problém u téhle konkrétní aplikace, tak problém je, že proto, aby se dala zkonstruovat ta matice, tak jsou potřeba nějaké fyzikální koeficienty a ta databáze fyzikálních koeficientů je tak obsáhlá, že vlastně ona zaplní skoro celou paměť každého MPI procesu. A tím pádem, že já mám plnou paměť těchto fyzikálních koeficientů, tak já nemám kam dávat ty maticové elementy, které generuju. Takže takové naše první řešení, které jsme udělali, bylo, že když prostě v paměti nemám ty maticové elementy kam dávat, tak je musím dávat na disk, do souborů, a v momentě, když ta první fáze skončí, tak mohu uvolnit paměť s těma fyzikálníma koeficientama, ty už nebudou potřeba, nahrajeme ze souboru zpátky ty maticové elementy a potom se spustí to hledání vlastních čísel, vlastních vektorů. Tohle řešení sice funguje, ale problém je, že ono je hrozně pomalé a já tady mám ukázaný důvod, proč je to řešení pomalé. Když mám prostě superpočítač, který má strašně moc jader a najednou si všechny jádra rozhodnou zapisovat něco do souboru, tak je problém, že každé to jádro dostane poměrně jenom určitou část vlastně propustnosti souborového systému. A třeba konkrétně na tom hopru, který používáme, tak tam je souborový systém ten nejrychlejší, má propustnost celkovou 35 GB za sekundu, což se zdá jako velké číslo, ale v momentě, když to podělím počtem jader toho systému, tak dostanu pro každé jádro pouze 220 kB za sekundu. To znamená, to už je strašně malá propustnost. Takže když potom chci spustit nějaký hodně velký výpočet, například tamhle mám úlohu na 130 000 MPI procesů, tak ukládání těch maticových elementů mi může zabrat třeba hodinu a to už je prostě strašně moc času. Takže my se snažíme hledat nějaké datové struktury, které povedou k tomu, že prostě ušetří nějaký deskový prostor. Prostě když ten zápis je pomalý, tak se snažíme zapisovat co nejméně dat, takže ty matice ukládáme v nějakých speciálních formátech, které jsme si navrhli, a tím šetříme množství dat, které je potřeba zapisovat. Tady je třeba nějaký výsledek, kde porovnáváme ten náš formát, ten ABHSF, tak porovnáváme s nějakými standardními formáty pro uložení matic a je vidět, že toho místa jsme schopni ušetřit docela dost a přeneseně teda potom u těch velkých úloh tím šetříme čas a šetříme tím ten fond procesorových hodin.
Tady je jenom třeba ještě graf, jak se to chová při paralelních úlohách, protože zase ten náš formát je poměrně komplikovaný, takže je komplikované do něj ty matice převádět, takže tam vzniká nějaký overhead algoritmický, takže ono se to třeba vyplatí až od nějakého počtu procesorů. A tohle je teda měření na hodně malém superpočítači. Tak, ale takže my třeba jsme pomocí těch formátů schopni ušetřit nějaký diskový prostor, ale ono i přesto na ty disky zapisujeme strašně moc dat, takže i když ušetříme 10-15 minut, tak pořád prostě ty u těch velkých úloh je ten zápis pomalý. Takže snaha je úplně tu nutnost něco zapisovat na souborový systém, tak tuhle nutnost eliminovat. A ono se to udělat dá, je to trošku komplikovanější, tohle je takové jakoby řešení, na kterém teď pracujeme. A to řešení vyplývá z toho, že, jak jsem říkal, že každý MPI proces má nějakou svoji databázi těch fyzikálních koeficientů, tak oni, když se podívám na víc MPI procesů najednou, tak zjistím, že ty koeficienty tam jsou hodně duplikované. A konkrétně třeba ten Hopper má výpočetní uzly, kde každý výpočetní uzel má 24 jader, takže potom mi tam běží 24 MPI procesů. A já jsem schopen přejít z toho paralelního programovacího modelu MPI na takzvaný hybridní programovací model MPI plus OpenMP. Možná zase někdo tuší, OpenMP je programovací model, který pracuje na sdílenou paměti. A pak to funguje tak, že mě na každém výpočetním uzlu běží pouze jeden MPI proces a ten se mi rozdělí na 24 vláken pomocí toho systému OpenMP a ta vlákna mohou pracovat na sdílenou paměti. Takže místo, abych já tam měl 24 databází fyzikálních koeficientů, tak budu mít jenom jednu ve finále a zjistím, že když vlastně těch 24 databází sjednotím, tak díky té duplikaci těch fyzikálních koeficientů najednou mi ta databáze zabere třeba jenom 4 GB. Takže jelikož každý výpočetní úzel má 32 GB paměti a já potřebuji 4 GB na koeficienty, tak mi tam zbyde 28 GB na matici a prostě už nemusím řešit vůbec žádný zápis na disk. Takže tohle je takový jako náš teď cíl a vysněný přístup. Ovšem ono zase, když máte aplikaci, která má tisíce, 10 000 řádků kódu, tak jen tak změnit prostě programovací model z MPI na MPI, OpenMP není zase tak jednoduché. Takže tady mám úplně zase třeba v rychlosti jeden další problém, který tím vzniknul. Jde o to, že ta databáze fyzikálních koeficientů není statická, ona to je jakási struktura typu least recently used cache. A zase možná někdo z vás ví, co to znamená. Znamená to, že ta datová struktura se mění i v případě, když já zničtu data. Nemění se jenom při zápisu, ale i při čtení. A tohle je potom obrovský problém nad sdílenou pamětí, protože prostě když více vláken přistupuje k nějaké datové struktuře, která se mění, tak to nemůžou dělat najednou. Takže nejjednodušší řešení je prostě opatřit tu datovou strukturu zámkem, a což jsme udělali, což je sice strašně jednoduché, ale pak jsme zjistili, že naprostou většinu času všechna vlákna pouze čekají na ten zámek, až se odemkne. Takže prostě musíme to vyřešit nějak jinak. Takže tohle je jeden třeba z takových teď otevřených problémů, který řešíme. Pak tady mám ukázku zase, jak jsem tam vyprávěl o té aplikaci Paraperm, tak tady máme nějaká měření, která jsme dostali pro to paralelní generování velkých permutací. Tady jsou výsledky, jak dlouho ten algoritmus běží na různých superpočítačích. Zase jenom úplně v rychlosti. Ideální by bylo, kdyby ten čas byl konstantní, kdyby se vůbec neměnil. Ono mi to ve většině případů ho skoro konstantní mám, roste jenom hodně pozvolna, ale třeba na konci už u toho Hopra vyletí hodně, což si myslíme, že je dáno tím, že ta komunikační síť už je hodně přetížená. U té Zevody to vyletí mnohem dřív, tam zase si to vysvětlujeme tím, že jsou přetížené sběrnice paměťové, protože ty Zevody mají výpočetní uzly z 80 jádry, což je strašně velká hodnota. Tak a úplně poslední slide, který tady mám, tak jenom protože u těch IT věcí se strašně obtížně hledají nějaké hezké obrázky, tak jsem tady dal něco, co se počítá ve výzkumném a zkušebním leteckém ústavu. Tam máme takový vlastní menší superpočítač a ty obrázky mám od kolegy Petra Vrchoty, který tady taky sedí. Takže tady je vidět například
na tom našem superpočítači se počítají převážně, se tam počítá převážně aerodynamika, takže tady jsou nějaké výstupy. Například vlevo nahoře je tlakové rozložení na vlaku, v případě, že fouká vítr zleva ze předu, takže třeba ta červená barva znamená přetlak, ta modrá zase takhle zleva, tak tam je zase vzniká podtlak. Vpravo je ten samý vlak, tam je vidět, jak se tvoří výpočetní síť pro takový výpočet a na té výpočetní síti se potom diskretizují parciální diferenciální rovnice, které popisují to proudění. Takže ta tvorba výpočetní sítě bývá často jako mnohem ještě obtížnější než potom ten vlastní výpočet. Vlevo je rozložení tlaku na nějakém letadle a ještě vpravo dole je obrázek zase hře s křídlem, kde třeba poměrně pro mě je zajímavé to, že je tam simulováno proudění a přibližně 75% rychlosti zvuku a i přesto nad tím křídlem ta červená oblast, která vznikne, tak se tam vlastně vznikne jako silně nadzvukové proudění a pak vpravo je taková ten ostrý přechod, ty rázová vlna, kde to zase zpátky to proudění přechází do podzvukového. Takže tohle je všechno ode mě, já děkuju za pozornost a já teď zkusím předat slovo Tomášovi Dittrichovi, který se nachází v Louisianě a budeme doufat, že se nám podaří nějakým způsobem to domluvit. Tomé? Ano. Hele, tak můžeš povídat. Dobře, tak já zdravím účastníky dnešního tropického večera. A chtěli by děkat organizátorům, že mi dali chvilku času, abych vám něco řekl o extrémních výpočtech v oblasti modelování struktur atomových jader a také, abych věnoval několik minut tomu, že vám řeknu něco o vlastně paralelním výpočetním kódu, který vyvíjíme ve spolupráci právě s Fakultou informatiky ČVUT. Takže na dalším slajdu vidíte schéma toho, co vlastně počítáme. Tady bych chtěl říct, že v posledních 10 letech jaderná fyzika prodělala takovou malou revoluci. Na jedné straně jsme docílili toho zpřesnění toho popisu, jak by se byly protony a neutrony v jádře. A zároveň masivní rozvoj superpočítačů nám umožňuje, aby jsme právě kombinovali systém neutronů s touhletou silnou interakcí a spočítali to, jak dávno vypadá pro daný fyzikální model. No a potom tyhle výsledky se používají dál pro jiné vlastní fyziky, také se používají americkou národní bezpečnost o spolání jaderných reaktorů a jaderných reaktorů, který bude třeba na slovo. Takže komunita jaderných fyziků ve Spojených státech patří asi tak do té největší 20 uživatelů těch nejvýhodnějších superpočítačů. Celkový spotřebovaný výpočetní čas v roce 2012 jsem odhadnul zhruba někde na okolo 30 milionů procesorových hodin. A naše výkonná skupina LS začala minulý rok právě poprvé používat náš vlastní paralelní kód na Hopperu. A my jsme těch 4 milion hodin projedli 1,5 milion hodin. Samozřejmě tento výzkum je hodně základní a je podporován hlavně americkým US Department of Energy, což je americké ministerstvo energetiky. Což je instituce, která má na starosti bezpečnost jaderných zbraní, jaderné reaktory pro americké námořnictvo a veškerý základní a plný výzkum, který se nějakým způsobem týká energetiky. Takže to ministerstvo energetiky je také zároveň největší provozovatel superpočítačů v světě. A tady na další slajdu jsem vypsal to, že vlastně mezi 20 největším superpočítačem současné doby je pět systém, které patří právě ministerstvo energetiky. Dan už hovořil o tom Titánu, který používá spoustu jiných karet. Bohužel na tomto stroji stát nemůžeme počítat, protože náš kód nepodporuje počítání GPU kartách, takže to je jeden z našich cílů. Na druhém místě v červeném rámečku
vidíte Sequoia, což je superpočítač, který neobsahuje žádné GPU procesory, ale obsahuje 1,5 Vionu procesoru a ten je instalován v Evropské národní laboratoři, což je laboratoř, která se zabývá mimo jiné výzkumem výměrných zbraní. A tento je samozřejmě přístupný, protože je celý tedy plán v jednom z výpočtu a simulací, který se nějakým způsobem něco odločení s jadernými zbraněmi. Takže potom na čtvrtém místě je Mika, což je stroj, který je instalován v Japonské národní laboratoři, což je laboratoř pro čtvrtici jadernou fyziku. A to je stroj, na který budeme mít příště přístup, jakmile se nám podaří náš kód dostat do doby, kdy bude to přeškávat s koupitím MPI a koupitém programu. No a na závěr, tady máme dva další superpočítače, na kterých se v současné době pracujeme. Ten první s tím otazníčkem se jmenuje Edison, ten minulý týden otevřeli pro výpočty právě Berkeley. Je to takový bratr top 19. počítače, což je Hopper. A v současné době probíhá testování, což vlastně znamená, že kdokoliv má výpočet čas na Hopperu, může na Edisonovi počítat úplně zhradu. Jediné, co od nás chtějí, aby i nejvyšší uživatelé jsme pomohli firmě Cray a Intuum prostě otestovat ten systém a jiný dobu. Takže na dalším slajdu se vrátím zpět k fyzice a matematice. A tady je něco, co vlastně tam hovořil, takže výpočetní podhou či fyzice je to, že vlastně máme několik nejmenších vlastně čítal vektorů nějaké obrovské matice A, která je symetrická, v principu je nekonečně velká a říká. Právě v tom, že v principu je nekonečně velká, víte velký problém, protože velikost řešení nebo přesnost řešení, které můžeme dosáhnout, je samozřejmě úměrná velikosti matice. No a tady na obrázku vlastně ukazuju to, jak ta přesnost řešení, jak velikost matice se komplikuje přesností řešení. A červená vertikální linka, kterou tam vidíte, ta ukazuje současný limit, kterého jsme schopni dosáhnout, kterého jsou nejlepší jaderné kvůli dosáhnout schopný. A to znamená, že v současné době jsou schopni nalézt vlastní čísla matice, již prostě z miliard. V případě díky tomu, že říká se zpíde do pěti, ale potřebuje stovky terabajtů paměti. A v tomto případě, pokud si dobře pamatuju, tak ten počet probíhal hodinu a myslím, že využíval 250 000 procesorů. Takže ještě jeden další slide. Tady se chci věnovat tomu, co vlastně vidíme my ve spolupráci právě s pracovníky fakulty informatiky. Kód, skupina kódu, který nazýváme LS3Shell, a schopnost, že zmenšuje kolikot matice tím, že nějakým způsobem dá a dohrdy čtou matematiku. A náš tým skládá něco z nějakých univerzit, Louisianská, Iowská, Ohio State univerzita, Rotterdam a také poslední dva roky nám pomáhá Evropské a fakulty informatiky. Náš tým je hybridní, což je poměrně typický v poslední době, že týmy řešící velké fyzikální problémy jsou jenom fyzici, ale utváří se různé pracovní skupiny tematik počítačových věců. Takže z takového hybridního týmu vylezl hybridní tým. Takže LSU přišel, jak kdo má C++ Fortranu a paralizace v současné době je MPI a OpenMP. A tady v závěr jsem tam napsaný určitě, že to budou nezbytné, abychom byli schopni použít akcelerátory. Vývoj a testování tohoto kódu probíhá na superpočítači, které máme dispozici tady na LSU a které mají tím pádem dispozici naši spolupracovníci na ČVUT. Právě minulý týden otevřeli nebo zahájili provoz nový superpočítač Supermicro 2, který má 7000 porů, 2 GB paměti na core
ale také obsahuje 100 NVIDIA Tesla karet. Znamená, že pro to, co chceme dělat, pro náš budoucí vývoj si jedná úplně optimální testovací mašinu. Druhý počítač, který máme v přístup, je QueenBee, tam má něco přes 1000 procesorů. A taková zajímavost, když ji v roce 2007 otevřeli, tak patřila, myslím, mezi, myslím, že byla na 50. místě, 50. nejrychlejší počítač na světě, což bylo před 9 lety a první 5 let slavčně tam jedno. Takže na těch dvou počítačích máme k dispozici 1 milion hodin výpočtu a většina z nich slouží k vývoji a k testování. A že dostávám se k dalšímu slajdu, kde jenom řeknu to, že konstrukce matice v našem případě se jedná o výpočetní náročnější čas úlohy. To znamená, že my sice matici zmenšíme, tím užíváme nějakou chytrou fyziku a matematiku, ovšem na druhou stranu ten výpočet se stává náročnější a ta matice se stává také hustší. A na druhou stranu při tom výpočtu je naprostá minimální komunikace mezi procesy, to znamená, že se jedná o plochu, která asi dá ideálně naklizovat. To si jeden, na co se musí dát pozor, je pouze to, aby bylo stejně obtížné všech procesorů, které konstruují ty matice. To znamená, když se podíváte tady na ten obrázek úplně vlevo, tam vidíte, jak vypadá matice, a poté, co se spočítá jejich procesory. Ty bílé plochy, to jsou plochy, kde nejsou žádné nenulové maticové elementy. To znamená, že kdybyste to naivně tu matici rozdělili mezi procesy, tak dostanete to, že jeden proces by byl hotový třeba během několika minut, zatímco ostatní by počítali hodiny. To znamená, že musíte jakoby tu matici nebo tu bázi začnete používat jakoby spermutovat tak, abyste docílili stejně obtížnějších procesů. No a tady vidíte, že se nám to povedlo. Tady je ta matice, myslím, která vypadá pro 15 procesorů, 78. A pro 48 tisíc procesorů, kde vlastně vidíte, že všechny procesory mají na starost vítat stejné množství nenových svítel. Tím nejnáročnější části naší úlohy je konstrukce matice, tak díky tomu máme dobrou škálovatelnost. Tady máte ten obrázek, který ukazuje škálovatelnost a srovnává ji s ideálním výkonem, což je důležitý obrázek, který potřebujeme právě, jak říkal, když se ukázíme občas výpočetní čas na velkých strojích, to je to, co musíte prokázat. Takže pokud chcete počítat na mře nebo titánu, tak kromě toho, že musíte používat schopný počítat GPU, musíte být schopný dokázat, že stáško odčítávuje na víc než 60 procesů. V našem případě největší počet proběhl na Hopperu minulý týden. Použili jsme skoro 5000 procesorů, výpočet trval 50 minut. A velikost matice, kterou jsme vygenerovali, byla 13,6 GB. Tak a tady je poslední slide. Jsou výzkumná témata, která nás v současné době zajímají a na která bych byl rád, kdyby jsme našli nějaké šikovné studenty nebo spolupracovníky. Takže první taková oblast, kterou musíme polepšit, je paralelní vstup a výstup. V současné době to probíhá tak, že vstupní soubory, které jsou poměrně velké, jsou čtené pouze jedním procesorem, které potom distribuje mezi všechny procesory v systému, které jsou vyřešení výpočtu, což samozřejmě znamená, že vůbec nevyužíváme paralelní možnost paralelního systému, který je superpočítačí. Potom na PSU 3.6 to není jenom ten kód, který řeší tu kutici, ale je to celá možná kód, které potom slouží k tomu, že ty výsledky nějak zpracujeme, čtáme v nich fyzikální veličiny nebo jaderné reakce. No a to kódy jsou také výpočtně náročné. A potřebujeme prostě pomoc s jejich realizací pomocí MPI a OpenMP. Další taková velká oblast jsou prostě takové struktury. Tím, že naše matice jsou velké, potřebujeme ušetřit paměť, nás najít a je minimalizovat paměť, projekt vyhledávání, zároveň dobrá synchronizace tedy už je něco, co Dan vystupoval v závěr své prezentace. No a poslední takové téma, které je velké budoucna, je prostě to, že by bylo vhodné, abychom ten náš kód schopni vzít a přichvat tak, aby
fungovat i pro počítání nějakého akcelerátora, což je téma, o kterém bude hovořit Tomáš Huber. Děkuji za pozornost. Já jsem teda Tomáš Oberhuber z jaderné fakulty a tady bych vám chtěl povědět, no v rychlosti ukázat nějaké výsledky, které jsme dosáhli při počítání na GPU kartách a vlastně výsledky, které jsme dosáhli v rámci našeho CUDA Research Centra. Tady jsou ještě uvedeny někteří další členové tady toho centra. Tak, tady jenom se pochlubíme logem. To CUDA Research Centrum jsme získali asi před 2 lety od NVIDIA a podařilo se nám ho znova úspěšně obhájit, takže budeme se snažit, aby jsme ho drželi co nejdýl. Kromě toho, že teda ještě nafituje tady to Teaching Centrum, tak jedno CUDA Research Centrum je ještě v Ostravě, což si myslím, že je docela dobrý výsledek, protože není až tak moc zemí, které by měly třeba 2 nebo 3 tady ty GPU centra. Takže tohle jsme docela dobrý. Tak, my jsme se začali zabývat počítáním na GPU už někdy v roce 2005. Tady je první studentská práce, výzkumný úkol pana Vacaty, který teda ještě začínal počítat na OpenGL, což bylo teda takový dost obtížný. Veškeré úlohy se museli přeformulovat do tvaru textur a různých pixel shaderů. Následně asi v roce 2007 NVIDIA vydala standard CUDA, který veškerý vývoj na GPU výrazně zjednodušil. Tak, tady jsou ty hlavní témata, kterými se zabýváme a kde už jsme třeba dosáhli nějakých výsledků. Obecně je to řešení, numerické řešení parciálních diferenciálních rovnic, který velice často vede na řešení lineárních soustav s řídkými maticemi. Takže o tom něco řeknu. A jako aplikace ukážu zpracování medicínských dat, tedy segmentaci dat z magnetické rezonance a modelování proudění, to je podobný už těm obrázkům, který ukazoval Dan Langer před chvílí. No a nově teda navazujeme, jak říkal už Tomáš Dittrich, spolupráci na tom projektu s LSU, kde se budeme snažit ten kód, který dělá Tomáš s Danem, upravit tak, aby uměl využívat i GPUčka na superpočítačích. Tak, to první téma je ukládání řídkých matic. Tomáš Dittrich už řekl, co to je. Řídké matice jsou takové, které mají většinu prvků nulových. Tady ta matice je docela hezká, ale ještě poměrně dost zaplněná. Existují matice, které jsou matice, které mají rozměry několik milionů sloupců a řádků a na každém řádku mají třeba jenom 10 nulových prvků. Tak existují efektivní formáty, jak tady ty matice ukládat běžně při počítání na procesoru, ale když bychom tady to převedli na GPU, tak to nebude moc efektivní, protože GPU funguje efektivně, když ty výpočetní vlákna přistupují do paměti s nějakýma speciálníma vzorama. Takže my jsme vyvíjeli nějaký formáty, které by to uměli dobře využít. A tady ukazuju takový graf, kde jsou, řekl bych, ukázaný asi 4 nejzajímavější formáty pro ukládání řídkých matic na GPU. Abych vysvětlil, co ten graf ukazuje, testovali jsme na celkem 16 z těch maticích, které se dají stáhnout z internetu, tady ty 4 formáty a ten graf ukazuje, když byste si na té svislí ose máte, jakýho lze dosáhnout urychlení vůči procesoru, je to logaritmicky, takže ty nejvyšší hodnoty jsou přibližně 30-násobný urychlení oproti jednojádrovému procesoru. A tady ten graf ukazuje, když si třeba řeknu 10-násobný urychlení, tak na kolika maticích ten formát je toho schopný dosáhnout. Takže čím pomalejc ta křivka klesá, tím je to lepší.
No tak jeden z prvních formátů byl ten hybridní, to je kombinovaný, no to nebudu tady vysvětlovat. Vlastně ve chvíli, kdy ten... To je ten nejnižší graf, ve chvíli, kdy to protne jedničku, tak už to nemá smysl, protože je to pomalejší než na procesoru. Tady je zajímavý vidět, že teda urychlení silně závisí na té matici samotné. Takže jednak na velikosti a třeba i na tom, jak jsou ty nenulové prvky rozmístěné. My jsme potom navrhli ten RGCSR formát, který nezávisle taky vymysleli nějaký skupina v Rusku, která ho pojmenovala Sliced LPAC, takže to bylo něco lepší. Velice populární je teď formát QSPARSE, to je ta třetí křivka, která je, nebo je to součástí ony QSPARSE a hezký na něm je, že to je vlastně standardní CSR formát z procesoru. Takže když máte nějaký kód, který tady ten formát používá, tak nemusíte psát žádný konverze. No a potom jsme ještě navrhli jeden formát, to je ten RGCSR, který je teda ještě něco rychlejší než ten QSPARSE, ale řekl bych, že už jeho nevýhoda je, že je poměrně komplikovaný a těžko se do něj ty matice převádějí. Tak nicméně vidíte, že furt tady ještě je možnost ty formáty vylepšovat a tady bych řekl, že je velká výhoda těch GPUček v tom, že mají mnohem vyšší datovou přenosnost oproti, no propustnost oproti běžnímu procesoru. A kdybyste se podívali, jak se zvýšila datová propustnost od nějakého Pentia 4 třeba do i7, tak to není až tak moc. A ty GPUčka tady v tomhle případě budou mít asi vždycky navrch. Takže to je jedna z docela dobrých úloh pro GPU. Tak, tady ty výsledky, ty formáty jsme využili při segmentaci medicínských dát. Já tady rychle ukážu, o co jde. Tak, řešíme úlohu, že máme z magnetické rezonance takovýhle video srdce, to, co vidíte dole, je levá srdeční komora, nahoře je pravá. A my se budeme snažit odsegmentovat tu levou srdeční komoru. Tak mohli bychom to dělat snímek po snímku, což by ale nedávalo dobrý výsledky. Ukazuje se, že je lepší celou tu sekvenci odsegmentovat najednou. Takže my si takhle promítneme tu časovou osu jakoby do zetový osy. Ještě pustím jednou. Takže vnitřek té levý srdeční komory nám vytvoří jakoby takovou nohavici, kterou my teď budeme chtít odsegmentovat jako 3D data. Tak, to je ukázané tady. Takže tady je vývoj nějaký plochy, která postupně odchytne tu levou srdeční komoru. Je to modelovaný se přes parciální diferenciální rovnice metodou LevelSet. Takže vidíte postupně, že takhle jsme schopni odsegmentovat tu srdeční komoru. Bohužel tenhle výpočet je poměrně pomalej, trvalo to přes půl hodiny. Takže je zase taková motivace udělat to na GPU. Tak ještě ukážu výsledek, čemu je to dobrý. Takhle jsme pak schopni počítat objem té srdeční komory. A když vezmeme poměr nejmenšího, největšího objemu, tak tomu se říká ejekční frakce a dá se podle toho určit, jestli to srdce je v pořádku nebo ne. Takhle to funguje už celkem automaticky. No a když budeme ten výpočet chtít urychlit, tak jedna možnost je pustit ho na klastru, což ale pro doktory není moc praktický, aby si pořizovali klastr někde. Trochu lepší je říct tím třeba, jestli koupit grafickou kartu a urychlit to na ní. Tak tady jsou naše první pokusy ještě na starších kartách 8800, kde jsme u té segmentace dosáhli urychlení až 33 na nějakých těch jemnějších snímcích. No, NVIDIA jeden čas
tady to používala ve svých propagačních videích, že jako v medicíně ty GPUčka jsou velice šikovní. Tak a tady to bude druhá ukázka. Je to simulace proudění bezní vrstvy atmosféry. Jak asi vidíte, tak jde o nestlačitelné proudění vaský. Tak. No. Jenom zase ukážu nějaké výsledky. Tohle video. Tak tady to je zpomalený proudění, který simuluje proudění vzduchu nad nějakýma budovama. A čím je to proudění zajímavý? Jednak to má strašně moc aplikací. Jak už bylo vidět třeba, když se navrhují letadla, když se počítá meteorologii, když se počítá předpověď počasí, používá se to zase v medicíně, třeba když se počítá průtok krve srdcem a tak dále. A vidíte, že to řešení je někdy dost chaotický, jsou tam různý víry a podobně. A to je dost těžký numericky zachytit. Jsou dva přístupy, buď to ten model zase vylepšit matematicky, anebo to počítat na hodně jemný numerický síti. Pokud by ta síť měla nějakých 10 na 17 nebo 18 elementů, tak jsme schopni to zachytit poměrně přesně. No, to by znamenalo mít počítač, který bude mít několik exabajtů paměti a hlavně umět to sparalizovat. No a na rozdíl třeba od těch úloh, co dělá Tomáš Dittrich, tak bohužel na Weierstrasovy rovnice dneska umíme škálovat asi do 1000 jader a 10 000 a 100 000 už bohužel ne. Takže to, kdyby se někomu podařilo, tak by to byl asi velký objev paralizaci, ale zatím se to neumí. Tak. Já jenom ukážu. Tady v tom jsme udělali implementaci multigridního řešiče, který je takový velice efektivní řešič pro tyhle úlohy. Podařilo se nám dosáhnout urychlení 33 vůči jednojádrovému kódu a 5 vůči 24jádrovému kódu, kde ovšem ta paralizace na těch 24 jádrech nebyla úplně optimální teda. A tady to bylo počítání na GPU Tesla C2070. No, takže tohle je zatím ode mě všechno. Zároveň jsou tu nějaký témata, které kdyby vás zajímaly, tak se jich můžete účastnit taky. Takže opět, jestli máte nějaké otázky k tomu? Tam počítali teda ten poslední obrázek, tohle je, no. No, to je v video, co řeší to ty Weierstrasovy rovnice. A to je váš řešič teda? Tam to je náš řešič, koneční prvky a právě ten multigridní řešič, který sám o sobě je hodně rychlej a v tom je to určitě něco víc. Takže on to počítá ty turbulence teda už, jo? No. To se, když se udělá ta síť temná, tak to ten základní model napočítá taky, no. Takže kolega Šimeček se nemohl zúčastnit ze zdravotních důvodů. Takže mám tady... Máme tady jenom 4 slidy, takže já je velice okomentuju. My na FITu jsme asi rok poté, co jsme vznikli, založili Kuda Teaching Centrum, což je něco podobné jako Research Centrum, až na to, že nám ty karty dali úplně zadarmo, až to tady si museli něco zaplatit. A to samozřejmě před těm dobrakem pro nás bylo velice cenné. Takže jednoho krásného dne přišel ze Singapuru taková bedna, v tom bylo 30 tesel od karet Tesla, bylo to takový už moulaný papír a to bylo všechno, prostě nic po nás nechtěli.
Takže to bylo úžasný. Takže ti z vás, kdo jste měli předmět MIPAP, tak to znáte, že jo? Je tady někdo takový? Chodil jste tam někdo? No, takže to je jedna z těch učeben, tady je vlastně tím vybavená. A jsou to jasně věci, na kterých běží některé předměty, které teda možná jste potkali. Tady je to ještě jedno vypsaný, ten druhý předmět, který vznikl něco později, je volitelný předmět, který se jmenuje programování CUDA. A ten je tady volitelný a taky je to magisterský předmět. CUDA je tedy prostředí, které má NVIDIA, jakožto doplněk k tomu OpenCL. A je to tedy optimalizované pro NVIDIA grafické karty. Takže když si jeden z těch dvou předmětů zapíšete, tak se dostanete nejenom teda k těm technologiím, že se po vás chce, abyste se naučili tyhle věci používat, programovat, ale máte možnost potom i na tom zadat nějakou třeba diplomku, kterých je tady poměrně hodně. Takže to vybavení teď tedy takové, že je tam v pozadí nebo teda na síti jakýsi klastr a tím historickým vývojem, jak se ještě něco dokupovalo, je tam několik generací, teda především Tesla karet. No a kolega Šimeček je známý tím, že vede velké množství bakalářských a diplomových prací, že tady jsou nějaká témata, která v současné době běží. Vidíte, že ta témata teda jsou od standardních aplikací typu řešení soustav rovnic nějakých nebo nějakých numerických výpočtů až třeba po práce, které používají GPU klastry na prolomení šifr hrubou silou. Teď třeba v tom posledním termínu v únoru obhajoval práci jeden student, který udělal velice rychlý algoritmus na prolomení jedné šifry, který je rychlejší než na té kopakobáně, kterou tady máme. Takže ty jednotlivé týmy na fakultě se těmi GPU technologiemi zabývají z různých hledisek. Kolegové pochvalem Pavla Kordíka a Mirka Skrbka je používají pro akceleraci těch metod pro výpočetní inteligenci. Jak jsem říkal, Ivan Šimeček se zaměřuje na numerickou lineární algebru a ve spolupráci s kolegy z Vysoké školy chemicko-technologické dělá i nějaké věci kolem analýzy tedy pro chemické technologie. Ta skupina na KPS kolem z bezpečnosti se využívá GPU technologie na různé akcelerace pro kryptografii. No a kolegové Šimek a Hladík jsou nebo byli našimi doktorandy, kteří na nich teda řeší nějaké doktorandské úkoly. Takže tolik jenom stručná informace o tom, co dělá ta skupina na fakultě. Takže pokud byste se o tom chtěli něco dozvědět, tak tito lidé vám, když tak řeknou více potom. Tak, dobrý večer, já se jmenuji Jiří Chudoba a dělám částicovou fyziku převážně. A proč jsem tady na povídání o počítačích? Protože ten obor částicová fyzika má také hodně dát a potřebuje hodně počítání. Dokonce to před desítkami let bylo tak, že v rámci spoluprací na těch velkých urychlovačích, tak se tam budovala střediska, která měla ty nejvýkonnější superpočítače. Postupně ale se ukázalo, že ty nejvýkonnější superpočítače jsou velice drahé a jsou jiná řešení, která jsou levnější a která postačují pro tu částicovou fyziku. A ta řešení jsou klastry. Takže během 90. let jsme z těch centrálních mainframeů přecházeli postupně na klastry a v nynější době jsme to převedli ještě o krok dál, že nejenom, že ten jeden mainframe jsme rozdělili na mnoho menších počítačů, ale nyní dokonce ty klastry dáváme do různých míst po celé Evropě a po celém světě, abychom dále snížili náklady, které jsou třeba ten velký urychlovač máme v CERNu v Ženevě a náklady na správu počítačů v Ženevě jsou výrazně vyšší než náklady na správu počítačů v některých jiných zemích. Takže tím, že máme distribuovanou infrastrukturu, můžeme ušetřit zdroje
které jsou zapotřebí u nás hlavně pro stavbu těch urychlovačů a pro stavbu detektorů. Díky těm aktivitám hlavně CERNu, kde je ten velký urychlovač LHC, a který ještě zmíním, vznikl takzvaný evropský grid, který se jmenuje v současné době zastřešován Evropskou gridovou iniciativou, což je nyní organizace, která sdružuje národní gridové iniciativy NGI, a tato organizace teď sídlí v Amsterdamu. Tady je mapa gridu z minulého týdne, kde na té mapě vidíte střediska v různých zemích. Čím více to středisko má výpočetních jader, tím větší obdelníček ho reprezentuje. A ty různé barvy ukazují daný stav v daném okamžiku, jestli je všechno OK v tom středisku, nebo jestli ta naše nějaká sonda, nějaký test tam hlásí problém. Toto bych řekl, že je celkem normální stav. Vždycky je něco, co nefunguje. Vždycky máme nějaká střediska, která mají takzvaný warning, tam vidíte. Některá, která vůbec třeba nefungují, že nejdou třeba datové přenosy, a některá, kde nedostáváme třeba reporty z těch sond, takže tam pak je třeba ten stav unknown. Vidíte, že největší jednotlivé políčko je právě v tom CERNu, protože tam je to středisko pro tento grid, ale přestože je to grid hlavně pro tu částicovou fyziku, máme mnoho jiných aplikací na tomto gridu. Není to jenom pro částicovou fyziku. Když budete hledat Českou republiku, tak není zase tak velký problém ji najít, ale radši jsem to ještě zvýraznil do kolečka. A vidíte, že tam máme v podstatě zapojena jenom dvě střediska. Jedno se jmenuje Prague LCG 2, což je historický název, a je to středisko, které vám blíže představím, je na fyzikálním ústavu. A to druhé menší, které má zhruba 10% té celkové české kapacity, je na CESnetu. Kromě tady toho mezinárodního evropského gridu, CESnet provozuje takzvané metacentrum, kde je zhruba dalších 4000 jader v dnešní době, kam zase každý akademický pracovník se může přihlásit a má volný přístup, a je to mírně propojeno. Snažíme se, aby ta integrace mezi tím národním gridem metacentrum a tím evropským gridem, aby byla co nejjednodušší. Nicméně ty evropské gridy, protože jsou to velké mezinárodní infrastruktury, tak tam ten přístup je poněkud komplikovanější, proto ta národní gridová iniciativa udržuje to metacentrum zvlášť, kde je jednodušší počítání. Ten hardware na středisku ve fyzikálním ústavu u nás je jeden z nejvýkonnějších hardwareů, je to jedno ze středisek, které má největší výkon. Co se týče akademické sféry, komerční firmy mají ještě větší výkony. My máme zhruba 4000 jader, které máme zapojeny do evropského gridu, pak máme ještě další stroje, které tam nejsou zapojeny, jsou jenom pro lokální uživatele. A na diskovém prostoru, pouze na discích, máme zhruba 2 petabajty dat, plus máme ještě nějaký diskový prostor, který máme třeba vzdálený, který máme v Plzni od CESnetu, kde zkoušíme ty datové přenosy, když nebudeme mít všechno v jedné místnosti. Ten hardware máme různého typu, protože každý rok přikupujeme určitý cluster, subcluster to nazýváme, a každý rok musíme dělat výběrové řízení a může se stát, že jeden rok vyhraje jedna firma, druhý rok vyhraje jiná firma, proto ta zpráva není vůbec triviální. Takhle to vypadá v reálu. Slyšeli jste předtím o těch megawatech, co potřebují ty největší superpočítačová střediska. My máme spotřebu zhruba 200 do 200 kW. Máme tam UPSky 1 200 kV, dva další moduly 2x 100 kV. A chlazení máme kapacitu skoro 300 kW, co bychom uchladili. I tak při těchto mnohem nižších než megawattových příkonech jsou to docela velké příkony a jenom provoz, účty za elektřinu stojí několik milionů korun ročně. Proto to, jenom ten provoz je docela náročný. Ta naše výpočetní kapacita, říkám, že tam máme 20 skříní, ale ve skutečnosti by se nám to nyní vešlo asi do zhruba 6 skříní, protože tam máme i starší hardware a různé páskové jednotky a ty diskové servery teda zabírají pak ještě zvláštní skříně. Jak vypadají ty subklastry? Jsou to typicky takzvané jedna ústroje, což je standardní velikost u těch rekových, a které jsou propojeny. Pro nás stačí to propojení gigabitovým Ethernetem.
pro superpočítače je zapotřebí rychlejší propojení, tam bývá typicky InfiniBand nebo nějaké, nebo třeba 10-gigabitový internet, ale ten InfiniBand býval dominující. Ten výkon my počítáme v takzvaných HAPSPEC jednotkách, což jsou jednotky odvozené od SPECu, což je mezinárodně uznávaná jednotka, ale ty SPECy jsou různé testy, jsou pro floating point, jsou pro integer, jsou pro rate, a ten HAPSPEC je mix těch floating point a integer testů tak, aby škáloval zhruba ten výkon s těmi našimi aplikacemi, je to tak namícháno. Takže my máme celkem v tom klastru, který publikujeme do gridu, nějakých 30 000 těchto jednotek. Typicky máme 2 GB paměti na jádro, jedno výpočetní jádro. Ten výkon je dostupný pouze těm projektům, které vlastně na to přispěly, takže máme několik projektů, většinou to jsou projekty z fyziky vysokých energií, nebo jsou tam projekty pro výpočty materiálové, to jsou ty solid, a pro astročásticový experiment, který potom uvedu. Víte, že máme naplánované poměry, jak jednotlivé ty projekty mohou počítat, ale ta skutečnost se může lišit, protože pokud jeden projekt zrovna nepotřebuje počítat, protože nemůže počítat, že třeba zrovna přecházejí na novou verzi softwaru, ještě to není odladěné, takže třeba je týden zpoždění, týden se tam ladí nebo nějaké takové věci, nebo zrovna ti uživatelé nepotřebují nic počítat, tak to, že to máme několik projektů, které jsou úplně rozdílné a dokonce jsou tam i rozdílné způsoby zadávání těch úloh, tak je velká výhoda proto, že máme vysoké vytížení té farmy, takže prakticky neustále máme tu farmu úplně zaplněnou. Několik volných slotů, to znamená procesorů pro úlohy, tam máme rezervováno třeba pro interaktivní úlohy. Jinak většinou je způsobeno to, že nemáme plnou kapacitu tím, že máme výpadek hardwareu, které při tomhle množství hardwareu jsou velmi časté. Aby nám to fungovalo, tak máme extenzivní monitorování a to monitorování máme jak vlastní interní, tak i externí, tím, že jsme zapojeni do gridu. Neustále k nám chodí testovací úlohy, které dělají nějaký jednoduchý test a reportují do centrálních repozitářů, jestli jsme dostupní nebo nejsme dostupní. Pokud jsme zelení, tak tady vidíte grafy. Pokud jsme zelení, tak je to všechno OK, ale některé systémy třeba máme zdvojené, tam vidíte cream 1, cream 2. Pokud se úlohy posílají přes jeden ten cream, což je server, který přijímá ty úlohy z gridu, a pokud by třeba ten jeden nefungoval, tak tam funguje ten druhý cream 2, který automaticky převezme jeho úlohu. Zrovna tak máme pro mnohé další služby zdvojování. Proto někdy tam vidíte, že tam není zelená, ale je tam zelená trošičku překrytá červenou. Pokud by to bylo úplně červené, tak znamená, že nějaká kritická služba vůbec nefunguje ani v tom záložním módu. To je externí monitorování, které je velmi důležité proto, že máme podepsaný závazek pro LHC, že jsme takzvané Tier 2 centrum a že budeme dodávat pro dva LHC experimenty, Atlas a Alice, celkem jsou 4 velké ty experimenty, my dodáváme pro dva, že budeme dodávat tuto kapacitu a musíme jí dodat aspoň 70% z téhle plánované kapacity po celý rok. 70% se zdá relativně nízké číslo, ale je to 70% výpočetního času a ne celkového času. A někdy ty úlohy třeba pro ten experiment Alice mají efektivitu pouhých 50%, kde efektivita se počítá jako výpočetní čas děleno celkový čas. Je to typicky dáno tím, že ty úlohy čekají na vstup a nebo posílení někam výstup. U toho experimentu Alice je to tak z toho důvodu, že ten experiment nemá dostatek diskového prostoru na těch lokálních místech a často ta data, která se zpracovávají na naší farmě, se čtou z CERNu, přímo z toho pracovního uzle, na kterém se zpracovávají. Tím je ta efektivita nižší. Na druhou stranu ušetří velké prostředky za násobné kopie těch dat vstupních. Ten experiment Atlas, ten to řeší trošičku jinak, ten má více kopií těch dát a nejdřív pošle kopie dát a teprve potom se spouští ta úloha na tom daném středisku. Ta efektivita u toho Atlasu je hodně přes 90%, takže díky tomu se nám ty naše závazky daří plnit. Když mluvím o Tier 2, tak je zapotřebí zmínit tu hierarchickou strukturu, kde je Tier 0, Tier 1, Tier 2, pak jsou i Tier 3 dokonce.
TIR 0 je to hlavní středisko v CERNu, kde se nabírají data. Ten urychlovač stál miliardy švýcarských franků a ta data, která se nabírají na detektorech, které zase stály 100 miliony. A ten provoz je taky nezanedbatelný. Takže ta data jsou velmi cenná. Proč se nemůže třeba nabírat víc dat, těch srážek je tam hodně, nemůže se nabírat víc srážek, protože se v CERNu by se nestíhalo zapisovat všechny ty srážky, které tam jsou. Třeba pro ten experiment Atlas v současné době můžeme zapisovat něco jako 200 případů za sekundu. Takže to je maximum, které je dáno těmi hardwareovými limity, ale protože ta data jsou cenná a pokud by byl problém nějaký v CERNu, tak bychom o ně přišli, tak se okamžitě exportují do jednoho z těch TIR 1 středisek. Ten experiment Atlas jich má 10 těch TIR 1 středisek a tím, že se okamžitě exportují, tak tím máme zálohu těchto takzvaných raw dat. Akorát, že to jsou data přímo z detektorů, která potřebují ještě další zpracování. To první zpracování se dělá přímo v tom CERNu a posílá se nejenom teda ta jedna kopie raw dat do jednoho z těch TIR 1 středisek, ale pak do všech těch TIR 1 středisek se posílá i už ta zpracovaná verze, která má mnohem menší objem než ta hrubá data přímo z detektoru. Takže do těch TIR 1 středisek ta slouží jako zálohy pro to TIR 0 středisko a slouží pro organizované procesování, organizované zpracování těch dat. Protože poté, co ta data jednou zpracujeme, se zpracovávají ještě po druhé, po třetí a často i po čtvrté, jak se stále zlepšuje znalost toho detektoru, jak se zlepšují kalibrační konstanty, jak se zlepšuje odezva na základě znalosti už z těch předchozích dat. Takže těch několik organizovaných kampaní, tomu nazýváme, ty se dělají právě v těch týry na střediscích. TIR 2 střediska, to je jedno z těch, které máme v Praze, na Atlasu, jich je zhruba 70 míst geografických, která jsou do 30 oficiálních TIR 2 středisek združená, tak ta slouží hlavně uživatelům. To znamená, my dostáváme úlohy od uživatelů z celého světa, protože ta spolupráce Atlas má spolupracovníky na celém světě a my vlastně ani nevíme, co oni tam budou počítat. My jsme jim ani nevytvářeli účty. Oni tam mohou počítat na základě toho, že my řekneme, že my podporujeme virtuální organizaci Atlas a každý, kdo je členem toho Atlasu, se může přihlásit do této virtuální organizace a na základě toho může posílat k nám úlohy. Takže my ani netušíme vlastně, co tam ty lidé počítají, jaká ta data zpracovávají. Typicky tam zpracovávají ta data, která jsou u nás, protože kdyby chtěli zpracovat jiná data, tak ta jejich úloha přijde na jiné středisko. To je ta chaotická analýza. A kromě toho i u nás na těch TIR 2 střediscích se dělají také simulace těch srážek, které vyžadují hodně procesorového času, ale jsou relativně nenáročné na vstup. Takže ta analýza, ta čte náhodná data a čte jich hodně, to je velký nárok na diskové prostředky, plus simulace, která zase zapisuje výsledky simulace, ale relativně malé vstupy. Ten systém pro ten experiment Atlas je velmi složitý, a nemohu ho tady detailně popisovat. Vidíte tady ta čísla. Nyní máme zhruba 120 petabajtů dat ve 350 milionech souborech a rozprostřených na 100 geografických různých střediscích. Ten systém se v současné době jmenuje DQ2, což je zkrátka od Don Quixote a je to druhá verze. Třetí verze, další verze se bude jmenovat Rusio, která bude nasazena zhruba koncem tohoto roku. Co je důležité, že lidé nemůžou pracovat s 350 miliony soubory, takže se pracuje s takzvanými datovými množinami, datasety, kde do jednoho datasetu si můžete dát i 10 000 souborů a pak chcete přenášet ten jeden dataset, takže pomocí jednoho příkazu přenesete třeba těch 10 000 souborů. Na to jsou různé databáze. Jedna databáze je pro ty datové množiny, datasety, jaké soubory patří do těch datasetů. Jiné databáze jsou zase zvlášť, které říkají, kde ty jednotlivé soubory jsou, na kterém tom středisku. To jsou takzvané ty LFC katalogy. Jeden katalog byl v každém týdnu na středisku. Ukázalo se, že ten model není úplně ideální, proto se všechno migrovalo v minulém roce do CERNu a je tam jednotná zpráva těch katalogů, ale v každém tom týdnu na středisku zůstává takzvaný FTS, File Transfer Service, protože my máme ty diskové zdroje a kdyby se nám 100 náhodných uživatelů začalo posílat zrovna v jeden okamžik
nějakých 10 000 souborů a každý by začal ve stejnou dobu, tak by nám ten diskový prostor, buď to, ta brána, ta by to odmítala tady ty požadavky a jim by to padalo. Proto jsou takzvané file transfer servisy, kde oni dají požadavek na ten přenos a ten file transfer servis, podobně jako jsou batchové systémy pro počítání, tak on se řadí ty požadavky a posílá jenom určitý množství požadavků na jeden konkrétní server. Tím pádem máme chráněny ty naše zdroje od přetížení. A pak tam jsou různé podpůrné služby, jako třeba datry, že uživatel může právě tomu systému přes ten interface říct, já chci tento dataset do tohoto střediska přenést, nebo a já ho chci zmigrovat dvakrát, abych měl jistotu, že se ten můj dataset nestratí. Sleduje se, jak moc se ta data čtou, sleduje se obsazenost prostoru v různých střediscích. K těm datovým tokům, třeba k nám do fyzikálního ústavu, vidíte tady, to jsou celodenní průměry za jeden náhodný týden. Všimněte si, nepoznáte tam, co je sobota, neděle, že to vlastně jde neustále. A ty píky jsou tam kolem 100 MB za sekundu průměr za den. Těch 100 MB to je vlastně naše omezený, protože máme vyhrazenou gigabitovou linku do toho našeho tier 1 střediska, ze kterého my čerpáme těch nejvíc dat. Těch 100 MB za sekundu, to maximum vlastně, co můžeme z toho tier 1 střediska dostávat, představuje stejně pouze 10 TB dat za den. Takže my, když máme petabajty dat, u nás konkrétně 1,5 petabajtu pro ten Atlas, tak to pořád trvá mnoho a mnoho dní, kdybychom měli veškerá ty data migrovat. Takže tu linku teď posilujeme na 10 gigabitů. Když se podíváme celkově na ty transfery jenom pro ten jeden experiment Atlas, ty experimenty jsou tam 4, tak vidíte, že se mezi těmi střízky mění nějakých 7,5 gigabajtů za sekundu, zase denní průměry, takže ty špičky jsou tam ještě mnohem vyšší. A v počtech souborů to dělá nějakých 1,5 milionů souborů denně. Takže všechny ty katalogy musí neustále jet a vydržet to zatížení, aby dokázali ty migrace zaznamenat. Pro lokální přenosy u nás, to, co čteme lokálně z těch našich datových serverů a zpracováváme ta data, tak vidíte, tam tou barvou, to jsou jednodenní průměry, takže ten jednodenní průměr dosahuje celých 10 gigabajtů, asi, co jsou asi gigabity, 10 gigabitů denní průměr, ale 5minutové průměry tam mají píky kolem 30 až 40 gigabitů za sekundu, to, co čteme v jeden okamžik. A vidíte, tady ten graf za 3 roky, to je července někdy 2010, kdy to sledujeme tímto nástrojem, tak vidíte, že ten provoz je prakticky nepřetržitý. A přináší to i výsledky. Není to počítání jenom pro počítání, není to proto, abychom dokázali jako nějaké nové algoritmy, ale je to proto, abychom dělali tu fyziku elementárních částic. Jenom ten experiment Atlas publikoval 245 článků, většinu z nich z těch dat, která se nabrala za poslední 3 roky, to je 237 článků. A ten nejdůležitější článek, ten nejdůležitější objev se oznamoval 4. července loňského roku, kde jsme oznamovali objev nového bozonu a všichni si teda myslíme, že to bude Higgsův bozon, ale proto ještě nemáme dostatek dat, abychom to potvrdili. Ta důležitost ukazuje to, že jak ten náš experiment Atlas, tak ten konkurenční experiment CMS na stejném urychlovači. Oba dva mají ten stejný výsledek a vyšlo proto zvláštní číslo Physics Letters B, kde pouze tyto dva experimenty publikují tady ty výsledky. Tím, že to bylo 4. července, tak u nás v médiích to zase tolik neproběhlo, protože pak byly státní svátky. Jsme třeba v Americe, když se to oznamovalo 4. července, národní svátek, když se to oznamovalo v CERNu, bylo 9 hodin dopoledne, v Americe bylo nějaký 2 nebo 3 hodiny, ve Fermilabu 2 nebo 3 hodiny v noci, i tak se tam zaplnilo auditorium, které má 300 míst a všichni tam nadšeně sledovali, jestli oznámíme ten objev a jak moc významný ten objev bude. Dále tu gridovou, jak jsem říkal, že to není jenom pro fyziku vysokých energií, tak tu gridovou aplikaci jsme přenesli i na observatoř Pierre Augera. To je observatoř, která je vybudována v Argentině na obrovské ploše 3000 km2, aby pozorovala kosmické záření.
je tak veliká, protože to kosmické záření, které tam chceme studovat, má velikánské energie, ale to s těmi velikými energiemi přichází velmi zřídka, kdy jeden takový případ na 1 km² za 100 let. Takže aby jsme těch případů naměřili co nejvíce, musíme mít velikánskou plochu. Aby se to vybudovalo, zase zapotřebí poměrně silná mezinárodní spolupráce. My máme, združujeme 19 zemí, zhruba asi ze 100 institucí. A pro tuto organizaci, pro tuto observatoř jsme díky našim zkušenostem právě z toho Atlasu zřídili virtuální organizaci OŽER, která má centrum tady v Praze. Tady máme všechny ty centrální servy, kde evidujeme ty uživatele, kde je přijímáme ty uživatele. A děláme to poměrně dobře, protože je to největší virtuální organizace, je to největší uživatel po těch 4 LHC experimentech na tom gridu. Ten grid má celkem 300 takových virtuálních organizací. Takže i díky tomu, že máme zase z různých zemí příspěvky, kde uvidíme, že nejenom v Čechách, kde máme nějakých jenom 10% přispíváme do počítání pro virtuální organizaci OŽER, ale i v Německu, ve Francii, Španělsku, Portugalsku, Itálii, ale dokonce i v Latinské Americe, i když tam ta výpočetní infrastruktura není tak rozvinutá jako v jiných, na jiných kontinentech. A na závěr bych ještě chtěl zmínit, že máme i superpočítače ve výpočetním středisku na fyzikálním ústavu, což je opravdu tento klaster Altix ISO 1200, je opravdový superpočítač, nyní už je sice 3,5 roku starý, takže ten výkon už jako není tak špičkový, ale je to superpočítač, který kdybychom měli víc peněz, tak postavíme pouze více těchto reků vedle sebe a můžeme to propojit a máme, dostali bychom se třeba i do tabulky top 500, ale to nikdy mít nebudeme, protože nemáme tu infrastrukturu. To využití je úplně jiné. To, co máme v té fyzice na těch prostředcích pro fyziku vysokých energií, tam máme 90-95% vytížení. Tady je to vytížení mnohem nižší, protože tady jsou paralelní úlohy, které chtějí hodně, hodně procesorů. To znamená, když potřebujete počítat na 128 procesorech a máte tam 512 těch jader, tak musíte chvilku čekat, než se vám to uvolní. A zase, než se to uvolní, tak tam nemůžete pouštět další úlohy. Že je tam sice možná různá optimalizace těch plánovačů, ale aby ti uživatelé, oni ještě mají pravidla tak, že jeden uživatel třeba to nesmí zaplnit více jak z poloviny, aby se to sdílení mezi nimi bylo rozumné. Jak jsem říkal, my provizujeme ty gridy a to vůbec není zatím standardní věc, takže ty nároky na správu jsou náročné. Je to něco úplně jiného, než budete do standardní firmy, kde máte obsluhovat nějakou standardní malý klastřík, ale tady potřebujete mnoho nových věcí vyvíjet, jak v tom monitoringu, tak potřebujete neustále zjišťovat, jestli jsou nové aktualizace, protože ten grid je neustále ve vývoji, takže poměrně často máme i nové verze. Na druhou stranu ty nové verze jsou odladěny na malých klastrech, když to pak nasadíte na klaster, který má 3000 jader, můžete mít problémy, každý ten klaster má trošku jinou infrastrukturu, takže problémy, které nebyly na jiném středisku, se mohou objevit u vás. Takže ta správa je poměrně náročná a je to zase trošku jiná práce, než co, o čem se tady mluvilo předtím, vývoj těch algoritmů a jak to správa, ale správa tady těch klastrů. Takže pokud by u vás mezi vámi byl někdo, kdo by měl zájem na těch počítačích nejenom počítat, ale právě si na ně i šáhnout a budovat tu infrastrukturu, tak u nás je k tomu prostor. Takže to, co jsem vlastně vám tady chtěl říci, je, že ty výkonné počítače jsou nejenom někde cize ve světě, ale jsou i v České republice a jedno z těch nejvýkonnějších středisek je ve fyzikálním ústavu. To je to zapojeno do gridu, a do toho gridu v podstatě každý akademický pracovník má přístup jak do toho evropského přes obecnou virtuální organizaci, kterou také podporujeme na té cestnetí farmě, tak do národního gridu před pomocí metacentra. A tyto zdroje jsou využívány tak, že dokážou poskytovat výsledky pro náročné experimenty. A na závěr bych tady promítl kontakt na tuto iniciativu Michala Pajra, a kde tam naleznete na těchto stránkách nejenom ty dnešní prezentace a na kontakty na nás, ale i ta témata na možné spolupráce. Děkuji za pozornost.
Děkuji taky a jestli máte teď nějaké otázky na závěr, ke kterému z těch témat, na koho chtěli znát tady. Tak se zeptal, je nějaký odhad, kolik se naměří cernům dát třeba za měsíc? Kolik to vychrlí jako ty, no. Ty objemy? My jsme původně udávali něco jako 1 petabyte pro ten jeden experiment za rok, ale to bylo vlastně ta hrubá data. K tomu je zapotřebí připočít zhruba stejný objem těch nasimulovaných dat. A dokud máme prostředky, tak my těch simulovaných potřebujeme co nejvíce, protože jsou různé modely, které předpovídají různé věci a to ověřování s tou realitou se děje právě přes ty simulace. Takže jsou to řádově petabajty dat na ty větší experimenty, to je ten Atlas a CMS, ty dva experimenty, další jsou trošku menší kvůli tomu, že jsou to i méně institucí, takže mají i méně prostředků a oni se musí spokojit s trošku menší modelem, ne že by byly méně náročné. Kolik je v tom fyzikálu teda lidí, kteří se starají o tu infrastrukturu? No v tom výpočetním středisku máme 6 lidí, ale ani ne všichni jsou na plný úvazek a je to rozděleno i pro podporu uživatelů, hlavně ta podpora pro na tom superpočítači, ta je důležitá, a pak podpora pro ty uživatele, kteří zase dělají na těch gridech, to znamená, oni potřebují spouštět nejenom u nás úlohy, ale ty oni se spouští kdekoliv na těch farmách, které podporují. A zajišťuje to tam nějakou dostupnost 24/7, nebo je to nějak z hlediska těch závazků, který máte v rámci celého toho evropského gridu, nějak kvantifikovaný, to znamená? My v tom Memorandum of Understanding, v tom závazku jako Tier 2, tak se zavazujeme k tomu, že budeme reagovat jenom během pracovní doby, a to zhruba do 4 hodin. Takže soboty neděle jsou, můžete vědomat. Ale ve skutečnosti je to tak, že ty lidi u nás to baví, takže když jsme jednou měli poměrně velký výpadek, sice máme všechno zálohované přes UPS, přes dieselové agregáty, ale byl velký výpadek elektřiny, protože přes 100 amperový jistič tam vyhořela pojistka, že tam šel proud, který byl dlouhou dobu nad 90 amper, jsme pak zjistili, takže ten vyhořel, ten bakelit, takže to spadlo. Takže jako kolega neváhal, ale v jednu hodinu v noci s čelovkou na hlavě chodil po serverovně a dával dohromady aspoň ty základní služby a přepínal to na druhou větev ty služby, které vypadly kvůli tady té pojistce. Tak bych se možná zkusil zeptat jenom pro představu, kolik elektřiny protopí nebo teda spotřebuje náš svazek STAR. Jsme tady slyšeli zhruba nějaký odhady na ty větší systémy. Aby... 4 kW. Třeba ten superpočítač Dorje, který je, všechny ty výpočetní uzly jsou v jedné skříni a datová úložiště v další skříni, tak ten má 23 kW spotřebu. To jsem zapomněl, ale mám to jde v dokumentaci. On už je taky starý, už je 4 roky starý. Neměnilo se to? Star. Tak je to druhá generace starou, ale ta druhá generace už je 4 roky stará. A jsou to nějaký IBM žiletky ve skutečnosti. Takže to docela bylo energeticky úsporný tenkrát, no a dneska už je to zase. My teda máme spočítáno, že v podstatě, kdybychom za 3 roky ten hardware vyhodili, a místo to, co platíme za elektřinu pro ty starší servery, nakoupili nové servery, tak by to bylo ekonomičtější. Ale ve skutečnosti to nevyhazujeme, protože elektřina se platí z jiných prostředků, než se nakupuje hardware. A zjistili jsme, že zdaleka nejsme sami, protože je to tak typický. Protože ten hardware nakupí ty projekty ze svých peněz, když to tu elektřinu platí fyzikální ústav centrální peněz. Ono je to samozřejmě také vidět a ví se o tom. Ale je to taková vlastně, vyhrajete grantovou soutěž o tu peníze na elektřinu vlastně každý rok skoro jako bez nějakého většího úsilí, protože... Mě by zajímalo, jaký vidíte vy největší problémy v programování těch velkých paralelních počítačů. Asi není jeden, asi bude víc, ale nějaký třeba 3-4 největší problémy. Já teda na ty paralelní počítače, to bych tady radši dal expertům, kteří počítají opravdu na těch superpočítačích, protože třeba u nás největší problém, řekl bych, v tom distribuovaném prostředí je programovat tak, myslet tak, že vždycky všechno se tam může pokazit.
A jak je to distribuovaná infrastruktura, nemůžete mít garantováno, že na to středisko, kde zrovna máte data, se dostanete, protože oni můžou mít dvoudenní výpadek, že dělají zprávu na to. Na těch gridech je obtížné debugování, protože vám někde padají úlohy, které jinde procházejí a vy na to středisko se nemůžete zalogovat lokálně, abyste tam to mohli debugovat. Co na těch paralelních počítačích, to bych jenom hádal, tak to předám Danovi. Díky. Tak já třeba za sebe jsem tam nějaký ten problém zmiňoval. Jednak dneska vlastně už to není jenom čistě o tom třeba programovat nad tím API modelem, kde to je relativně jednoduchý něco naprogramovat, ale i tam potom měl Tomáš to, že vlastně ta naše aplikace by měla běžet nad MPI plus OpenMP a plus ještě ty GPUčka. Protože třeba ten Titan, nejvýkonnější superpočítač na světě, tak každý početní úzel má hrozně výkonné GPUčko. To znamená samozřejmě, když na tom Titanu něco chcete počítat, tak musíte mít aplikaci, která to využije, jinak vás tam nikdo nepustí. Takže to už je docela jako výrazně pokročilé programování, prostě napsat aplikaci, aby je to všechno využívání. Další věcí může být to, co jsem říkal já, že u těch velkých superpočítačů je strašně pomalá risková propustnost, když se rozpočte na jedno jádro, takže prostě se programovat tak, abyste ty risky nepotřebovali. Takže tohle jsou třeba takové problémy, které nás trápí a které pořád. Ale to, co tady zmiňoval, tuším Tomáš, je třeba to, že se ta aplikace proudění, která se používá ve hrozně moc případech, ať už jsou to letadla nebo třeba ty budovy, nebo proudění krve, takže ty rovnice, ty navěrstoucové rovnice, což jsou parciální diferenciální rovnice, které to proudění popisují, tak oni jsou prostě tak nepříjemné, že se nedají prostě dobře paralelizovat. A nikdo to neumí. Takže třeba to jsou myslím jako nějaké problémy, které jsou pořád otevřené. No to by mě právě zajímalo, jestli tušíte taky, jestli k těmhle problémům, jestli jsou ve výzkumu nebo připravovali nějaké řešení. Tady u toho, u těch nadvěrstů, které nevím, jestli Tomáš o to věci víme. Tak, no, no, u toho nadvěrstů se na tom pracuje, ale je to problém, není to jenom softwarový problém, je to problém vlastně matematický, že se neví, jak to udělat. A je to vlastně spolupráce tady matematiků i třeba těch lidí, co vyvíjí paralelní algoritmy. A jak možná řekl, on to Tomáš Dietrich moc nezmiňoval, ale vlastně ten přístup, který oni za něm používají, tak zatím je taky hodně let nějaký fyzikální teorie, kterou dělal třeba vedoucí šéf toho Tomáše Dietricha, která mu umožnila velikost těch matic snížit třeba o jeden nebo o dva řády. Jo, takže je potřeba na to jít s obou stran, bych řekl. A ten navěřitou srovna, to je fakt bez, kdyby se to hodilo, kdyby jsme to právě za cíl měli, tak aby to škálovalo 10-100 tisíc jader, tak by to bylo dobrý. No. A možná bych řekl ještě druhý problém, obecně třeba řešení lineárních soustav s velkýma maticema. Dneska ty matice vznikají tady všude možně, v různých úlohách s aplikovaným matematiky, nejenom ty parciální diferenciální rovnice, ale třeba i ve statistice. A dneska jsme schopni asi pracovat s maticema, který mají třeba několik miliard neznámých. No, ale ten hlavní problém tam je, že to nejdůležitější tam není ani výpočet výkon výpočtový na procesor, ale ta datová propustnost. Protože většina těch řešičů pracuje na násobení matice vektoru a vy tam furt jenom čtete data z paměti a pokud nemáte dost rychlou paměť, tak vám rychlejší procesor nepomůže a stejně vám ani nepomůže 24 jader. Prostě ten paměťový subsystém už to nestihne potom živit. Takže pracuje se na těch třeba i řešičích a algoritmy, které třeba dobře fungují sekvenčně, tak se nefungují paralelně nebo nefungují na těch GPUčkách. Takže třeba od těch GPUček vymyslet nějaký efektivní řešiče, to je taky úloha docela složitá, myslím si, že to je takový zajímavá. Bych se možná taky zeptal, jestli to měl tam Dan v té přednášce, nebo kde to bylo. Tam máte matici, kterou nějak spočítáte, když to uložíte, tak má 13 terabajtů. To tam měl Tomáš. No. Jak se to ukládá? Protože já si musím představit, na jedno 13 terabajtů ukládáte do jednoho file systému, nebo tam musí být nějaké speciální, jenom to přečistit 13 terabajtů musí trvat hrozně dlouho. No, to je to, co jsem říkal právě, že to je problém, že to trvá dlouho a
A proto se snažíme tu potřebu zapisovat data na data a načítat úplně dynama. Ale to byl výsledek, ne? Ta matice, těch 13 trafik. Hmm. Jak ho pak zpracovává teda ten výsledek? My to... takhle, myslíte jako výsledek úplně celý toho výpočtu? No to jsem myslel, no, jako, že ta matice... Ne, to, nebo to byl jako průběžný výsledek? To byl průběžný výsledek, jako obsah ten dát, se kterým se pracuje. A na konci z toho vleze jenom nějaký ty vlastní čísla, vlastní vektory, což je opravdu pár čísel. Protože to je jako neuvěřitelný datový tok, 13 terabajtů. 500 000 procesorů počítá dvě dny, aby z toho vyšlo jedno číslo. 42 miliardy. Pro mě neviditelný, ani to všechny nevidí na svůj. To jsou paradoxy. Jinak ty vaše otázky ohledně ty matematiky, ono jsou vlastně dneska dva přístupy. Že? Jsou teoretičtí matematici, kteří teda se snaží analyticky řešit ty rovnice, a o některých rovnicích se ví, že to zatím nikdo neumí, a o některých se ví, že to jde, a hledají se podmínky, za kterých to jde, a když se tohleto matematicky vyřeší, ten analytik prostě řekne, když jsou splněny tyhle podmínky, tak ta rovnice, tahle a tahle, tak v tomhle toru mám takové řešení, tak pak se jenom tyhle ty počítače používají na to ověření, že neudělal chybu. A pak se vlastně porovnává to, co má být podle toho matematického modelu, s tím výsledkem na tom řešiči, který to počítá numericky. No typicky se to pak podaří, takže je tam ověření, že to je dobře a tím je ten problém vyřešený. Po nějaké speciální zadání, to znamená třeba, nevím, okrajové podmínky se musí nějak nadefinovat, nebo se dimenze toho problému nějak omezí, třeba že se řekne, že je to jenom takový dimenze a podobně. A pak jsou úlohy, o kterých se ta analytická úloha neumí vyřešit, to znamená, ty matematici nevědí, jak odvodit jako z ty diferenciální rovnice ten výsledek. A pak se teda tyhle ty počítače používají na experimenty, aby se vidělo, co to dělá. Tak se to jakoby ta rovnice se diskretizuje a aniž se třeba ví, že to má nějaký smysl, tak se do toho dosadí nějaké hodnoty a teď se postupně na těch počítačích to prohání, iteruje se a pomocí takových těch obrázků, jako tady byly na posledním slajdu z těch různých sítí, těch konečných prvků a podobně, tak se dívá, co z toho vyleze, jestli to dává smysl nebo ne. No a když to dává smysl, tak pak to je vlastně jediný způsob, jak pochopit chování toho systému, že teda se, a tomu se říkají aproximativní nebo přibližní metody. Prostě nikdo neví, jestli je to dobře, ale protože to vypadá tak zhruba, jako očekáváme z reality, z pozorování jakoby těch fyzikálních systémů nebo chemických, si myslíme, že to je dobře. Takže ty počítače slouží právě jakoby přiblížení toho, že aspoň trochu chápeme, co se v tom systému děje, tím, že se to nějak přibližně řeší na počítačích a samozřejmě to zase ty metody, které musí ty lidi, co píšou ty algoritmy, zvládat, je třeba to, že je ta úloha stabilní vůči třeba nepřesnosti těch hodnot, protože všechny ty prvky v těch maticích jsou samozřejmě zase dány nějakou konečnou přesností, jsou to nějaký double, nebo já nevím, jaký formáty reálných čísel a nemůžou být nekonečně dlouhý. A pak jsou tam ty problémy s nestabilitama, které se vyskytují a když se tam objeví, tak ta numerická vola zhruba zhroutí, nedává to žádný výsledek. Takže jsou to jakoby dva spolupracující tábory lidí, jedni jsou matematici a druhý jsou ty jakoby počítačáři, ale oni to jsou i trošku matematici taky. No a tak to chodí proti sobě, no, že se navzájem podpírají a ty složitý, oni ty úlohy nejsou triviální, že? Kdyby byly triviální, tak... A jsou tam třeba fyzikové ještě do toho, že třeba to 3D proudění, ty nové struktury rovnice ve třech dimenzích, tak to se simuluje na počítači docela běžně, ale matematicky se nezná existence no, řešení. To přijde to vypsaná odměna milion dolarů, kdybyste na to přišli. A kdyby se přišla, tak ta existence bude nějaká nerovnost na nějakých Hilbertových prostorech a vám to stejně neřekne, co řešení jak prakticky vypadá. Takže když by se tohle znalo, tak stejně se to musí simulovat na počítačích a spíš ověřovat s fyzikálníma experimentama, protože tady tyhle ty matematické, teoretické výsledky jsou důležitý pro nějaké vlastnosti těch rovnic, ale pro to praktické počítání třeba potom jde. No mě spíš zajímal ten jako problém z té informatické stránky věci, jo. Že
jak se tam řeší, nebo jaký jsou teda ty problémy, jaký jsou možné řešení a kdo na nich dělá, jaký jsou. Vy jste třeba zmiňoval ten problém, že ty služby jsou nespolehlivé a co dělat, že některá služba zrovna nefunguje. Tak jak se tohle řeší? Jak vy to řešíte a jaké jsou nám ještě lepší možný způsoby, jak to řešit? Nebo to debugování těch programů. To debugování, to je úplně zase něco jiného. Tak nejdřív ty služby, tak ty služby jsou monitorovány a když nějaká služba spadne, tak ten automatický senzor se třeba snaží to restartovat. Protože ta služba spadla, je třeba začne štání, že paměť bylo přetížené, nebo že to byla chyba na tom daném stroji. Proto tam máme často i dvě ty služby běžící, buď to může pak vyživá migrace, pokud toho nikdo ale není, tak my nemáme automatické migrace. Takže ty služby, potom když chvilku nejde nějaká ta služba, tak my dostáváme také SMSky, třeba mu se přijde SMS, že tohle to nejde a někdo to jako může restartovat sám, když to nefungovalo automaticky. To je jako zhruba ten způsob. A to debugování těch aplikací, to je dost náročné, protože samozřejmě, když mě padá moje úloha někde a je to jednoduše zopakovatelné, tak mě padá. Ale když já pošlu 10 000 úloh a 50 jich se nedopočítalo, tak teď musím přesně znát ty podmínky, kterých bylo těch 50, takže třeba jestli tam máme nějaké simulace, tak tam máme generátor náhodných čísel, musím znát CD pro ten generátor náhodných čísel, abych to zopakoval u sebe. A někdy se třeba dřív stávalo, v nejnější době už to není, jednotlivé ty procesory se chovaly trošku jinak, dávaly jiné sekvence pro ta náhodná čísla. Takže ty programy, které používáme ze simulace, tak oni fungují a když spočítáte 100 000 případů, tak třeba jeden tam spadne, protože jeden je nějak extrémní, který zapadne do jednoho. Takže pokud tady ten jeden odchytíte tak a dokážete zopakovat i ve svém prostředí, tak je to dobrý, tak to můžete odebakovat. A typicky, pokud je to jeden, tak třeba ten nový, tak ho vyřadíme. I to zpracování dat, i těch reálných dat, tam si to nemůžeme zase tak dovolit, protože třeba vyřazovat ty Hicksovy pozorně, protože to může mít tak zvláštní odezvu v tom detektoru, že na tohle to musí dál pozor. Takže tam se to přesně jenom nádešlivě, aby tam nebyl nějaký pět. Ale jinak není možné třeba jako dostat jednoduše přístup na to bridové středisko cizí, abych já se tam spustil debugger a dělal to. No tak já si myslím na tom super počítači, když mi něco padá, funguje by to na 50 jádrech a na svém klastu to zkouším, ale nefunguje by to na 500 tisících jádrech, tak nevím, jak se to debuguje. No já popravdě řečem taky ne. Já jako většinou, když mi něco padá, tak to řeším tak, že tam naházím prostě strašně moc nějakých debugovacích výpisů a pak je prostě sleduju, kam až ten program dojel a kde to může být, no, protože spustit debugger prostě nejde, že na super píči. Hlavně to tam hrozně drahé to debugování, protože máte velké množství prostředků a jestliže vám to spadne po dvou hodinách výpočtu a tolika jádrech, tak můžete roční kvotu mít spotřebovanou za chvilku. Jako ten případ, že něco funguje na mým procesorech a nefunguje na víc a spadne to třeba segmentation flow, tak to je prostě hrozný průšvih. A naštěstí se to nestává tak často. Nejvíc je to možná. Tomáš třeba řešil nějaký takovýhle problém, že mu padala aplikace na větším počtu procesorů a zjistil, že to je nějakou knihovní funkcí od MPI, že ta knihovna Boost, o které se zmiňoval, tak ona dělá nějakou obálku pro MPI pro C++, a že to umí přenášet třeba složité datové struktury, jako jsou hash tabulky a kontejnery, a nemusí se to jakoby ručně přenášet po bytech, ale prostě nějaký jednoduchý broadcast, ta nejzákladnější operace mu tam padala, nějakých 50 000 procesory. Tak prostě musel to vyřadit a psal to ručně. A tím, že to není naše knihovna, kterou jsme si napsali, tak jsme nepřišli na ten příčinu. A když mu spadne, tak musí aspoň přijít na to, že mu spadla ta operace. Pak jsou nejlepší opravdu nějaký jednoduchý login. To nezní úplně systematicky, já jsem jako právě doufám nějaký systematičtější odpovědi, jak tyhle ty problémy řešit, tak řekl byste, že třeba lepší nástroje pro tvorbu těch kodů, že to je taky hodně obecný.
To je spíš problém jakoby za toho chodu toho programu vlastně na tom super počítači, jako, jak to hlídat, že když se spustí debugger lokálně na jeden proces, je to jednoduchý, ale jak prostě spustit debugger pro 50 000 procesů. Já mám třeba ještě zkušenost, když se řeší nějaký úlohy s chaotickým řešením, chodně chaotický, tak potom vám může dát jiný procesor, jiný výsledek, nebo jiný překladač může dát jiný výsledek, jiný operační systém třeba. Já to si pak myslím, že na tom gridu nevím, se řeší takovýhle citlivý úlohy, ale třeba ten typ double, co běžně používáte v C, tak není dostačující vždycky. No. Když se potom tady počítá na gridu, který je takový heterogenní, tak to může být taky problém. No, možná. Tady naštěstí není zase tak moc heterogenní, protože ty naše aplikace jsou sestaveny z tolika balíků. Pokud to není Scientific Linux 5, tak to tam nefunguje. A třeba přecházíme na Scientific Linux 6 jako rok. Jo? Je řádově to rok přejít na novější verzi operačního systému. A Scientific Linux je klon Red Hat Linux. Je to Red Hat v podstatě, jenom je to jak přebalíčkováno. To musím vám jako další distribuce, které jsou založeny na Red Hatu, tak to pak spolupracujeme. Bych měl teda ještě jiný dotaz na CUDA Research Center, jak to funguje? Jestli my třeba můžeme říct, my tady provádíme výpočty, které si myslíme, že na grafických kartách by šly mnohem rychleji. Přeprogramujte nám to a vyzkoušejte nám to. Jak takhle chodí zákazníci? Funguje to tak, že se o to zažádá, když jsou nějaké výsledky, tak ta NVIDIA to udělí. No. Ono se to podařilo na to druhý. A vlastně funguje nějak tak, že když je nějaký téma na ty GPUčka, tak se pokusíme najít studenta, když se to nepodaří, tak to dělám já. Takový do spolupráce jsme rádi. No. A když teda máte nějaký půl studentů, kterým jako díky tomu, že tam máte ten hardware, tak se přitáhnete studenty a teď jim můžete dávat úkoly, anebo to pak většinou končí na vás? Nějaký studenty máme, a oni jsou, některý jsou jiný, některý jsou vytížený projektama, takže takový půl teď není, ale dá se, no. Díky nějaký téma, který nemusí být otevřít za půl roku, tak se dá otevřít cokoliv. A zrovna tak teaching centrum musí chrlit zástupy zkušených programátorů na tu dále. Takže potom ty lidé by tam... Právě to teaching nezáleží, že u nás není těch studentů tolik. A tam se musí zaručit, že to bude vytížený. Ale že ty vyškolení by rovnou mohli přijít do toho research centra, ne? Protože u nás se jako o tom často mluví. Někdy se tady zkoušelo, třeba ty simulace náročné. A tam my to tamto simulujeme standardním, pro nás je standardní program Žán, se jmenuje Žán 4, ten používá třeba i NASA, v kosmické podě takové věci, že není to jenom pro fyziku z energii, je to pro průchod částic motor. A tam ti autoři říkali, že když to zkoumali, tak řekli, že na grafických kartách to nepůjde, protože to potřebuje moc paměti, že ta paměť vždycky je pro vzorka. Ale třeba byl jako člověk, který si říkal, no, tak to nejde, ale vzal si jeden kus toho kódu, kdy potřebujeme průchod fotonu skrz vodu. A tam je to mnohem jednodušší prostředí a to přeprogramoval pro grafické karty a ukazoval, že mu to zrychlilo násobně jeden tady ten kus kódu. Tak když to pak zparalizuje na nízká net, tak na tom superpočítači už se to nasčítá. Že? Ta jedna karta má třeba 5 nebo 6 GB, když se to vynásobí, tak třeba by se na tom dalo. Že my jako neexperti, my pak jako nevíme, jestli to vůbec jde nebo nejde. A když pak někdo přijde, kdo se v tom vyzná a kdo ví, no dobře, tak celkově to nejde, ale jeden kousek jde. A zase potom to spouštění na gridu v současné době to moc nejde, protože my máme střediska, která by publikovala ono, ten má ještě grafickou kartu. Třeba v rámci toho metacentra tam je klaster v Plzni, který má grafické karty a zatím tam není velký nával v té frontě. S tou grafikou. Tam teď s Tomášem a Danem jsme právě teda taky vytipovali nějaký kusy toho kódu, který by dřívně šli na tom GPU. Pak uvidíme, jestli zase to posuneme dál. Takže se nám to nejvíc. No. Tomáš Dietrich právě říkal, že ty velký počítače, který jsou vybaveni těma GPUčkama, tak přednostně on potom lidi, kteří na to umějí počítat. No. Takže z toho důvodu se to pokoušíme. Bych vás ještě poprosit, že byste nám řekl, co je to ten Higgsův bozon,
Všichni, já myslím, všichni, co jste viděli to vaské proudění, tak tady jasně vidíte, jak jsou bozon. Jak jsou bozon je hypotetická částice z takzvaného standardního modelu elementárních částic. Je to ta poslední částice, kterou ten standardní model předpovídal. Předtím jich předpovídal několik a oni se našli. Že díky tomu se téhle teorie docela věří. A ten Higgs bozon byl předpovězen už v 60. letech. A protože se produkuje velmi, velmi zřídka, my tomu říkáme, že má malý účinný průřez, tak mu potřebujeme velikánské energie a má ještě docela vysokou hmotnost. Taký zhruba 126, to vypadá, jestli to je ten Higgs bozon. A my potřebujeme obrovské množství těch dát, aby jsme tam objevili ty případy. On se rozpadá v různých kanálech, takže v některých kanálech máme i jednotky případů, kde víme, že polovina z nich jsou asi ty Higgsy, ale ta druhá polovina je nějaké pozadí, které nedokážeme rozlišit přesně. Ale víme, že ten standardní model nám říká, pokud ta teorie funguje dobře, tak by tam mělo být tolik Higgsů a tolik normálních částic a tolik takovýhle, dohromady nám to funguje. A tam třeba vlevo nahoře na tom obrázku z toho CMS, jak je tam napsáno, tak to zase z kanálu, kde těch případů je hodně, hodně moc a máme tam takový navýšení počtu těch případů právě díky tomu Higgsu. Takže ty předpovědi díky těm simulacím nám to tam souhlasí s těmi daty, ta data jsou vždycky jako ty body a ty čáry jsou ty předpovědi z těch modelů a víme, že to souhlasí. Takže ten Higgsův bozon, víme, že jsme objevili nový bozon, jestli je to právě ten Higgsův bozon, na to třeba větší statistiku, aby jsme viděli ty vlastnosti, ale neznamená to, že konec té fyziky, protože my tam hlavně hledáme pro ještě vyšší energie předpovědi, kde víme, že ten standardní model nám nebude fungovat. Ten standardní model, ale ty ještě vyšší energie jsou o tolik řádů výše, že jsme si jistí, že nedokážeme udělat urychlovač, aby jsme to přesně hned proměřili. Takže z těch jevů, které při těch vysokánských energiích vznikají, my vidíme jenom velmi malinkatý okraj, a díky tomu, že máme hodně případů, tak to můžeme relativně dobře a přesně proměřovat a dělat ty předpovědi pro ty nové modely. Můžu se ptát, jak dlouho tak ta fyzikální simulace běží normálně z toho CERNu nebo z jiných? Tam u nás ty simulace běží řádově asi tak jako do minuty. Jsou to řádově desítky sekund, závisí to taky zrovna na tom, na kterém počítači, na kterém jádře to je. A to je jeden ten případ. No, to závisí taky na případu. V některém případu se narodí dva miony, které takhle proletí s detektorem, jsou to jenom dvě dráhy. V některém případu se narodí mnoho hadronů, které interagují a jsou tam teda desítky a pak stovky a tisíce částic, které se musí propakovat skrz ten detektor. Takže ty časy se mohou velmi lišit. Proč toho potřebujeme tolik, že my máme těch případů miliardy? Ale zase díky tomu, že jsou to jednotlivé případy, které nejsou na sobě závislé, tak ta paralyzace u nás je velmi jednoduchá. Na těch superpočítačích nás nepustí na ty superpočítače, protože ty potřebují komunikovat mezi sebou, jsou na to optimalizované. My potřebujeme 10 000 a 100 000 jader, ale oni mezi sebou nemusí vůbec komunikovat, protože každý ten případ je samostatný. Takže ty máte Karlova simulace, co se spouští na tom gridu, co simulují tu fyziku, tak ty běží opravdu takhle jako málo minutu. Ty vždycky máme v jedné úloze, aby ta úloha trvala dostatečně dlouhou dobu, protože tam nějaká režie na start té úlohy, se na ukončení a přečtení vstupních dat, na zápis těch výstupních dat. Většinou je to omezeno tím, jak jsou velká ta výstupní data. Při té simulaci některé data, tak my se snažíme mít nějaký řádový gigabajty. To se postupně zvětšuje, ale dřív to bylo 200 MB, dřív, myslím, jako před 10 lety, nyní můžeme zapisovat nyní 4-gigové, 5-gigové soubory. A na každém jádru běží jedna taková úloha. Postupně se to snažíme udělat tak, aby v rámci toho jednoho počítače na všech těch jádrech to nějak spolupracovalo, ale to ještě jako nemáme v produkci. Jo, a ten čas tedy všech úloh fyzikálních takhle podobně těch pár sekund? Toho jednoho případu, ale v té jedné úloze my simulujeme množství případů. Skončí jeden případ, začne se simulovat druhý. Takže typicky ty úlohy trvají řádově hodiny. To je zase ale optimalizováno právě tím velikostí toho výstupního souboru a
samozřejmě i ten výstupní soubor by se pak dal rozkouskovat, to se posílá dál, ale když máte pak mozlové úlohy, tak se zvyšuje pravděpodobnost, že se někde něco špatně stane nějaké. A pak na těch superpočítačích to je úplně jiná práce, než na těch klastrech, kde nás ta paralizace netrápí. No, ještě já se vrátím tak asi po vysokému zpátky. Vy jste takový, když jsme mluvili právě o té homogenosti toho klastru nebo toho klastrového prostředí. Snažíte se i o nějakou homogenost v pamětech, v procesorech, nejenom v operačních systémech, myslím jako na hardwareový úrovni. Když víte, že nějaká hardwareová technologie prostě funguje, tak se snažíte jít touhle cestou a pak už jakoby nechodíte nikam moc vedle. Nebo zkoušíte, používáte různý architektury. V podstatě my máme běžné i86 kompatibilní procesory, takže buď to tam máme od Intelu procesory, anebo od AMD. A tady máme ty různé klastry, máme tam Iberis, Ibis IP, což jsou od IBM klastry. Mm-hmm. A pak Savix, Saltix, to jsou od SGI, a Dodge je od SGI, a Rubus, to je od Recable, které není součástí SGI. Často je to jenom, třeba u IBM ne, ale u toho Recable, to jsou vlastně, ne, Recable to vyrábí jako váš, ale u toho Silicon Graphics třetím, to bylo vlastně Supermicro, které jenom bylo rebrandováno. Že to jsou standardní procesorové, serverové procesory a k tomu standardní poměrně není tam jako nic zvláštní. Co je třeba nepříjemné, že oni mají každý to jiné, my jako přitom tu správu toho hardwareu každý je trošku jinou nebo dohled. Mm-hmm. IBM má svoje nástroje na dohled, takže to my nepoužíváme potom a používáme sondy na GIOS, které jsou univerzální a Ganglia, takže na GIOS a Ganglia a Munin pro grafování jako jednotlivých čidel. Takže v podstatě se potom k tomu bude v podstatě chovat, jako kdyby to bylo konfigurované prostředí. Všude máme stejný operační systém. Jasně. To je základ jako stejný ten operační systém. Co se liší je třeba velikost diskových, lokálního disku na těch jednotlivých klastrech. Prakticky všude máme 2 GB na paměť, někde jsme měli 1 GB, tak jsme pak omezovali některé ty fronty úloh, tak nesměli tady na 1 GB, ale zase tam mohly ty, které stačily 1 GB. Jo, takže se potom jako rozlišovali, která úloha potřebovala, tak tam s tím, že jde do fronty toho kterého. Ale teď máme dosahy jenom 2 GB, aspoň 2 GB na jádru. Když jsou to ty lokální úlohy, tak ty uživatelé to celkem dobře mohou specifikovat, že chtějí třeba vyhranit si celý uzel, budou počítat na dvou jádrech letí celý uzel kvůli paměti. Když jsou to ty gridové úlohy, tak tam to rozhraní není tak dobře definováno, protože to jsou úlohy, jakoby každá, jak spadne do té fronty, tak ty vlastnosti definuje ta fronta, a ne každá ta úloha. Můžu se ptat na vás, na čem vy počítáte, tak na čem to počítáte? X86 je všecko, nebo něco exotičtější? Všecko. Nebo možná na GPU? Já jsem se s ničím jiným ani nesetkal, teda než třeba, a většinou to bývají Opterony, třeba ty procesory, na kterých počítám. No, to je jedno, jestli to AMDčko nebo Intel. A teď nám hrozilo, že budeme mít přístup na superpočítač, kde budou Power 7, a nakonec to nějak nedopadlo, kde IBMka to stáhla, takže ten superpočítač nakonec stejně poběží na klasických Intelech. Tady Power7 jsou strašně drahý. Jsou lepší? Asi jsou výrazně výkonnější, oni mají velké frekvence a ta IBMka se furt chlubí a jsou nejvyšší výkonem, ale ta cena, jako ten poměr cena výkon je tam spíš horší, bych řekl rozhodně. A mě by zajímalo, hrálo by pro vás roli, jestli ten procesor už podporuje ty nové 64-bitové instrukce a i ten operační systém na tom, jestli je taky 32-bitový nebo 64-bitový. Jaká je situace, jestli by pro vás hrálo roli, jestli by to bylo jinak? Jestli je tam 64-bitový překladáč prostředí, kompilátor a tak dále? Jako dneska už jsou to výhradně všechno 64-bitové procesory, takže tam automaticky potom je 64-bitový překladač, vznikají 64-bitové kódy. Třeba to určitě pak hraje roli, jak jsem říkal, že v rámci výpočetního uzlu je k dispozici třeba 80 GB paměti, třeba na té Zebře, což je od CESnetu, nebo na tom Hopu je tam 24 GB, nebo 32,
tak tam už roli hraje, protože prostě... Tak to jo, tak já jsem si to zpratl asi tady, protože vy jste říkali, že máte na jedno pro jeden procesor, jenom dvě giga paměti, nemůže být. Pro jedno jádro, každé jádro. Že jako každý ten proces, protože my tam pro tu fyziku vysokých energií, ta paralelizace je opravdu jedno jádro, jedna obloha, takže to je 2 gigabajty paměti. Aha, ale takže třeba ten... Takže na tom běží nějaký operační systém, ale ten má po celou více, ne? A kolik je tam dohromady paměti? No, podle toho, kolik tam je zrovna jader, tak to objednáváme ty stroje. To se to liší, ne? Takže máme tam 8 jádrové, máme tam 16 jádrové, 24 jádrové, máme tam i počítači 64 jádrové. Takže máme až 128 GB tady v tom klastru Goliáš, takže dohromady nazýváme Goliáš. Tak tam máme třeba zvlášť klastr Luna, který zapojí v tom metacentru a tam máme počítače 2, který mají 512 GB. Pak by jsou zase už jako nejvyšší, to bychom tady jako nezvyšili. Já jsem to špatně pochopil, já bych myslel, že mluvíte o tom, že máte jeden procesor, na něj operační systém a ten má samotný 2 giga. Typicky ty naše stroje jsou dvouprocesorové, to je takový jako standard. My když děláme to výběrové řízení, tak optimalizujeme, chceme za dané peníze co nejvyšší výkon v těch webspekách. Takže no, to je jako největší váhuma. Je typicky ani nemáme ty nejrychlejší procesory, jo, protože ty jsou zase jako dražší, takže radši nám dají větší počet těch procesorů, které jsou na ně. Já vlastně fyzice moc nerozumím, ale slyšel jsem občas na nějaký teorii, protože se mě podřadnou po nějakých žalobách, protože je nějaká pravděpodobnost, že by se tam mohla vyhnout nějaká situace, která by znamená přelů a konec naší země kvůle třeba, nejvíte se nějaký věcí, teď už můžete být úplně v klidu, protože LHC je vypnuto na 2 roky. Ale možná právě tu žalobu se můžeme očekávat zhruba za rok a půl, za dva, protože ta energie, až se to bude zase zapínat, tak bude zase vyšší. Není to výjimečná situace, stalo se to i dříve, ale teď, když se spouštěl ten urychlováč, tak předtím opravdu proběhl. Podali žalobu u německého soudu a ještě snad i v Rakousku, aby zakázali spuštění toho urychlovače, protože jsou teorie, že může vzniknout exotická mlka, třeba mikroskopická černá díra, která by se neustále rozšiřovala a pohltila by celou zemi, nebo se taková exotická hmota, která by postupně taky pohltila celou tu zemi a mohla by zničit naši civilizaci. A tyto žaloby ten soud zamítl. Ne, že by tam byli fyzici takový, aby ten soudce řekl, ne, takhle to není. Ale je tam celkem jednoduchý protiargument, protože třeba to kosmické záření, které pozorujeme v té Argentině, tak tam máme energie až 10 na 20 elektronvoltů, to jsou ty naše 10 na 20. A tady počítáme, na tom děláme srážky v tera elektronvoltech, to znamená giga je 10 na 9, teda je 10 na 12. Takže tady máme 10 na 13. Když to zrážíme, protože se víte, že máme jako zhruba 10 tera elektronvoltů, 10 na 13, což je mnohonásobně nižší energie. Proč musíme stavět ty urychlovače, je, že nám se to sráží v tom přesně definovaném bodě, okolo kterého máme ten detektor velmi přesný, kde přesně rozznamená částice, máme tam hodně těch srážek. To z kosmické záření nemůžeme použít jako urychlovač, protože, jak jsem říkal, jedna takový případ na kilometr čtvereční za 100 let, že my tam máme hrubý detektor, který jako dokáže znamenat přesně ty parametry srážky, ale nastávají takovéhle srážky a z toho, že ta země se nevypařila, že to není černá díra, tak z toho se usuzuje, že není možné. Když to uděláme častěji na urychlovači, tak se tak nic nestane. Ale tohle je netriviální soudní nález teda. Nevím, jak to probíhalo, jestli ten soudce si pak vyžádal stanovisko expertů, nebo jestli to rovnou zamítl. Ale opravdu to podali tu žalobu. A byli to profesoři, jako teda bylo to, nebylo to nějaký jako lid. A v té Argentině máte teda jaké četnosti těch interakcí, těch detekcí? Těch detekcí my tam měříme zhruba jako tisíce případů, až 10 000 případů za rok, protože ten pás energie od 10 na 18, kdy my jsme citliví. Nižší energie ty my ani nenabíráme, protože to by byl šum, to tam dokážeme rozdělit od šumu. A ty se tam právě staví do toho dodatečné detektory, aby se
to trošku ještě prodloužilo těch nižších energií, to spektrum. A ty nejvyšší energie, tam je to zase omezený tou četností, že to jsou 10 na 20 zhruba, kolikrát 10 na 20 případů. A těch nejvyšší, nejenergetičnějších případů jsou desítky nad tím limitem. Protože je teorie, že když ta částice má vysokánskou energii, tak nemůže přiletět z velké dálky, protože by interagovala s mikrovlnným zářením. Mikrovlnné záření, které homogenně vyplňuje celý vesmír, že je to na úrovni, jako, že to nemůže být zase takhle, že na úrovni relativně blízko, protože ve vesmíru samozřejmě jsou ty vzdálenosti. Několik světelných let? Nebo? Že to, já tuším, že to jsou megaparseky, jako několik megaparsek, ale pořád je to jako relativně blízký vesmír. A my neznáme žádné takové zdroje v této relativně blízké oblasti. Takže z toho plyne, že buď to tam už jako není nic možného. A pokud bychom pozorovali hodně těch částic, jsou ještě vší energií, tak to znamená, že ta, buď to je někde blízko zdroj, nebo ta naše teorie je špatně. To nepozorujeme. Ale zase nevíme, jestli to nepozorujeme, protože i ty kosmické zdroje se vyčerpaly a už žádnou takovou vyšší energii nedělají. Další věc. Když se ještě zeptat, podle čeho ten nějaký gridový plán V4 plánuje, kam se na kterou síť, jako do kterého státu pošle nějaká ta úloha, podle čeho se to jako posuzuje, jestli tam musí, já nevím, znát u každý tý sítě, jaký jsou tam procesory. Jo? Tak ten původní jako plán ideální byl, že každé to středisko, a to se opravdu realizuje, publikuje o sobě ten současný stát, takže my publikujeme, kolik máme celkem procesorů, kolik máme běžících úloh, kolik máme úloh, které čekají na spuštění, a pak se tam i taky ví, jestli máme odhadovaný čas, do kdy se ta úloha spustí, což je zase závislo, kolik máme čekajících úloh a jak dlouhé máme ty fronty, takže to je jenom výpočet. Že byly jako servery, které ty informace shromažďovaly a na základě těchto informací to poslali tam, kde byla největší šance, že se to spočítá nejrychleji. Ale ukazuje se, že to moc neškáluje. Takže třeba v rámci toho Atlasu, tak se to rozdělilo na 10 center těch týr 1 střediska. Kolem těch týr 1 středisek jsou další týr 2 střediska. Takže dopředu, když plánujeme tu úlohy, tak řekneme, toto pošleme do německé oblasti, toto pošleme do francouzské oblasti, toto pošleme do americké oblasti. A v rámci těch oblastí, tam v současné době máme jiné servery, které posílají takzvané pilotní úlohy. Neustále k nám přicházejí pilotní úlohy, které jsou krátké, které čekají ve frontě. A jakmile se dostanou na spuštění, tak se oznámí tomu serveru. Řeknou, já mám tady takové a takové výpočetní prostředky, všechno je tady v pořádku, zkontroluju, že je tam nainstalovaný ten potřebný software, protože se někde stávalo, že tam je. A řeknou si o úlohu, že pak je tam pro každý ten do toho centra o úlohu, která je tam jako na řadě. A tu úlohu pak ráno spustí. Má obrovskou výhodu, protože když vyskrtíte ty pilotní úlohy, protože to pošlete na nějaké středisko, které nepočítá dobře, které má třeba vadný hardware a na jednom tom hardware se vždycky spustí úloha a okamžitě se zahodí, tak ty pilotní úlohy vás vůbec nebolí, že se ztratily. Ještě vás bolí to, že se ztratila ta úloha, kterou vy zase konkrétní úlohu musíte pak přeposílat někam jinam. Že díky těm pilotním úlohám se výrazně zvýšila ta efektivita. To je rozdíl mezi tím pull modelem a push modelem. Buď to vy tlačíte z centra někde na ty systémy ty svoje úlohy, nebo ty jednotlivá střediska si od vás berou úlohu, která je hodná pro to středisko. Tak ale, že pokud nemáte další dotazy, tak děkuji za účast a pokud byste měli zájem se podílet na těch projektech, jakékoliv podobě, tak kontaktujte někoho z nás mailem nebo na tu adresu, která tady byla. Takže to jsou velmi zajímavé pro nějaké závěrečné práce, ale možná třeba i pro vaše budoucí zaměstnání. V sobotu, v neděli prostě nemusíte být práci. Ale na to.